Takže hezké odpoledne, dovolte, abych vás přivítal na 6. zasedání zastupitelstva města Mimoň. Omluvené máme 4 lidi, jinak jsme usnášení schopní už, takže vás seznámím hnedko s volbou orgánů. A orgány jsou navrženi. Navrhová komise, pan Slavík, pan Zubko, pan Chýle a ověřovatelé zápisu, pan Šťastný a pan Kraus. Má někdo jiný návrh? Nemáte, tak poprosím o hlasování k tomuto bodu. Václav Konopisky a pan Kraus nehlasovali. Aha, dobře. Ale přesto orgány byly přijati, takže přejdeme k bodu číslo 3 a to je projednání a schválení programu jednání. Takže bod číslo 4, prodej pozemku, parcelní číslo 659/1, Mimoň, lokalita Zahradní. Za páté, směna pozemku v katastrálním území Vranov pod Ralském, pozemky parcelní číslo 129/177 a 249/4. Za šesté, smlouva o zřízení služebnosti v katastrálním území Lávka přes Ploužnici povodí Ohře, úprava smlouvy. A za sedmé, tady máme obecné závazné vyhlášky a za A je to doba nočního klidu zrušení obecné závazné vyhlášky, za B doba nočního klidu nová obecně závazná vyhláška, za C používání alkoholu na veřejnosti zrušení obecně závazné vyhlášky, za D požívání alkoholu na veřejnosti nová vyhláška. A za šesté omezení propagace hraní některých loterijních a jiných podobných her. Za osmé rozpočtové změny, za A oprava bytového domu Hvězdovská číslo popisné 140, za B realizace akcí na základní škole Mírová, za deváté závěrečný účet města za rok 2014, za desáté účetní závěrka města za rok 2014. Za jedenácté uzavření smlouvy o spolupráci se Sdružením hasičů Čech, Moravy a Slezska na rok 2015 až 2018. Za dvanácté odsouhlasení přijmutí dotace na restaurování prameniště z programu Podpora obnovy kulturních památek. Za třinácté regulace parkování v ulici Mírová parkovací hodiny. Za 14. zápisy z jednání kontrolního a finančního výboru za A, za B, za 15. kontrol plnění usnesení a za 16. interpelace. Já navrhuji tady stáhnout z bodu jednání bod číslo 14b, to je zápis z finančního výboru. Finanční výbor se bohužel nesešel. Takže vás poprosím o hlasování k tomuto bodu, že ho stahujeme z bodu jednání. Děkuji, bod číslo 14b byl stažen. Pan zastupitel Kraus tady předložil do programu, co budeme hlasovat teď o tom, po přijetí. Tak, tady návrh obecně závazné vyhlášky o regulaci provozování sázkových her, loterií a jiných podobných her, zákaz provozování, takže budeme hlasovat o tomto bodu, poprosil bych hlasování. Bod neprošel. Prosím, pane Kraus. Pane starosto, jste to špatně pochopil, já jsem žádný návrh nepředložil. Je to tak bylo tlumočeno? To je protinávrh k návrhu, který je v programu. Tak to se omlouvám, mně to bylo tlumočeno, jakože předkládáte nový návrh, takže nic. Dobře. Takže kolegyně, kolegové, máte někdo něco nového ještě do bodu jednání? Pokud ne, tak vás poprosím, aby jsme hlasovali k bodu, teda k program dnešní schůze. Děkuji, program byl schválen a přejdeme k bodu číslo 4. Prodej pozemku parcelní číslo 659/1 Mimoň, lokalita Zahradní. Poprosil bych o návrh usnesení. Tak zastupitelstvo města Mimoň schvaluje dle důvodové zprávy prodej pozemku parcelní číslo 659/1 Zahrada v katastrálním území Mimoň o výměře 59 m2 za účelem užívání jako zahrada.
za cenu 300 kč za metr čtvereční v souladu se zásadami pro prodej a pronájem nemovitosti v majetku města Mimoň. Panu Václavu Helmovi, bytem Zahradní 132 Mimoň 47124 Mimoň, za podmínek uvedených předložené kupní smlouvě a ukládá starostovi města podepsat kupní smlouvu, která je přílohou tohoto usnesení. Děkuji, já jenom k tomu řeknu, že v podstatě pan Helm má ten pozemek v dlouhodobém pronájmu již a dá se říct, že sousedi ty parcely už mají koupené, tak si myslím, že bylo vhodné to i prodat. Takže já se zeptám mimoňské veřejnosti, jestli k tomuto bodu něco má. Ne, kolegyně, kolegové. Taky ne, tak poprosím o hlasování k tomuto bodu. Děkuji, usnesení bylo schváleno. Je tady bod číslo 5. Směna pozemku v katastrálním území Vranov pod Ralském pozemky parcelní číslo 129, 177 a 249/4. Poprosil bych o návrh usnesení. Zastupitelstvo města Mimoň schvaluje dle důvodové zprávy směnu částí pozemků parcelní číslo 177 ostatní plocha a parcelní číslo 249/4 ostatní plocha v katastrálním území Vranov pod Ralském, obě části celkem o výměře cca 65 metrů čtverečních. Celková výměra pozemku parcelní číslo 177 je 3090 metrů čtverečních a pozemku parcelní číslo 249/4 710 metrů čtverečních, dle zákresu na mapě oba v majetku města Mimoň, za část pozemku parcelní číslo 129 trvalý travní porost, část o výměře cca 70 metrů čtverečních, celková výměra pozemku parcelní číslo 129 je 157 metrů čtverečních, v majetku manželů Konstantina a Aleny Mikolajčuk, za cenu dle zásad pro prodej a pronájem nemovitostí v majetku města Mimoň. Děkuji. Já k tomu zase můžu říct jenom to, že v podstatě se jedná o nějakým způsobem rovnání pozemku, tak aby město z toho vyšlo dobře a zároveň i ten žadatel. Takže mimoňská veřejnost, jestli k tomuto bodu něco má? Kolegyně, kolegové? Taky ne, tak poprosím o hlasování k tomuto bodu. Děkuji, usnesení bylo přijato. A je tady smlouva o zřízení služebnosti v katastrálním území Mimoň, lávka přes Ploužnici povodí Ohře, úprava schválené smlouvy. Poprosil bych o návrh usnesení. Zastupitelstvo města Mimoň schvaluje dle důvodové zprávy uzavření upraveného znění smlouvy o zřízení věcného břemene služebnosti spočívající v právu umístění a strpění objektu lávky na pozemku parcelní číslo 2100 v katastrálním území Mimoň a v právu přístupu, příjezdu a chůze za účelem provozování údržby a oprav objektu lávky ve prospěch města Mimoň v předloženém znění se státním podnikem povodí Ohře IČ 708 899 88 se sídlem Bezručova 4219 43003 Chomutov jako povinným a ukládá starostovi města podepsat výše uvedenou smlouvu, která je přílohou tohoto usnesení. Tady jenom pro osvěžení, 18.9.2014 byla, teda respektive se schválili smlouvu, řádnou smlouvu o zřízení služebnosti, ale bohužel ze strany katastru byly znešeny připomínky k tomu, že v podstatě by měl návrh prakticky obsahovat, že musí znít pouze ve prospěch města Mimoň a při změně vlastníka služebnost zaniká. S ohledem na to, že není pravděpodobné, že by město zaniklo v dohledné době, je ochrana služebnosti osobní obdobná jako u služebnosti pozemkové. Tak to je jenom tak na okraji, že se upravila po dlouhém dohadování tato smlouva s povodím Ohře a konečně ji povodí odsouhlasilo a bude v tom znění, který je i pro katastr vhodné na zapsání. Takže mimoňská veřejnost, jestli k tomuto bodu něco má? Ne, kolegyně, kolegové, pan inženýr Ráček se hlásí. Jsou tady uvedeny dvě zkratky, a to NOZ a VB, bez bližšího vysvětlení, o co jde. VB zřejmě nebude znamenat Venca a Béďa, ale spíš věcné břemeno.
Ale vysvětlený to tady není, ale NOS nevím teda. Nový občanský zákoník, ale taky mi to trvalo, než jsem na to přišel. Myslím si, že by bylo skutečně potřeba tyhle zkratky nějak uvést. Vždycky, co to je. Dobře, do závorky dáme. A nebo to napíšeme rovnou v plném znění, aby se tady to vyhnuli. Další připomínka. Pokud ne, tak poprosím o hlasování k tomuto bodu. Děkuji, usnesení bylo schváleno. A máme tady bod číslo 7a, je to návrh obecně závazné vyhlášky o zrušení obecně závazné vyhlášky 4/2013 o úpravě nočního klidu. Poprosil bych o návrh usnesení. Zastupitelstvo města Mimoň vydává v souladu s ustanovením paragrafu 84 odstavce 2 písmena H zákona číslo 128/2000 sbírky o obcích obecní zřízení ve znění pozdějších předpisů obecně závaznou vyhlášku o zrušení obecně závazné vyhlášky číslo 4/2013 o úpravě doby nočního klidu. Děkuji. Já bych tady poprosil paní Kolaříkovou, aby k tomu ještě něco řekla, než tu vyhlášku zrušíme, aby jsme něco nezrušili a pak nepřijali novou. Takže vážení zastupitelé, předkládám vám návrh zákona číslo 4 obecní závazné vyhlášky. Ta první vždycky zrušuje tu druhou, takže první vyhláška je zrušení obecně závazné vyhlášky 4/2013 o úpravě doby nočního klidu. Ministerstvo vnitra nám zkontrolovalo obecně závazné vyhlášky a protože vydává metodiku vyhláškám, tak nás upozornilo na to, že v obecně závazné vyhlášce máme odstavec, který jsem vám zvýraznila. Je to pojednání o tom, ta vyhláška naše původní, ta 4/2013, přesně neurčovala pořadatele těch akcí, které jsme pořádali a vytkla nám, že nemůžeme taxativně říct, že tím pořadatelem bude jenom město Mimoň a jenom na své akce si udělat výjimky. Proto jsme tuto vyhlášku navrhujeme zrušit a v té druhé vyhlášce máte novou vyhlášku, která jenom tento odstavec doplňuje a to právě o další akce, které by se mohly konat a výjimka noční doby by se na ně vztahovala. Takže to je k té první vyhlášce. Máte nějaký dotaz k tomu, než přejdeme? Pan Ráček se hlásí. No, mně se obecně nelíbí tento způsob řešení vyhlášek. Já bych se přikláněl k tomu provádět změny v daných vyhláškách. A to tím způsobem, jak už jsme tady o nich často hovořili, že bude formou sledování změn vyznačen text, který se ruší a bude doplněn nějakým vhodným jiným druhem písma text nový. Aby bylo jasné, co se mění. Takhle je to hrozně nepřehledný. Paní Kolaříková, no. Tak ta první vyhláška je zrušovací. A když je zrušovací, tak se vydává úplně nová vyhláška s textem o zrušení nějaké původní vyhlášky, kterou město má vydání. V té druhé, kdy máme znova, budete odsouhlasovat, jestli vydáte tu druhou vyhlášku nebo ne, je to, tam ty změny v původní vyhlášce jsou zaznamenány, když se podíváte, tady je ten odstavec a tady jsou ty změny vyznačeny v původní vyhlášce, co se změnilo. Pan Ráček asi přehlédl, pan zastupitel, že to tak opravdu je. Takže 7b, budete schvalovat novou vyhlášku a v té původní vyhlášce jsou ty změny vyznačeny. No tady je uvedeno pouze naformátováno písmo tučné, bez odrážek, jo, je to takový nějaký chaotický. Revize, to, co přibývá, je podtrženo,
to, co se ruší, je škrtnuto. A to, že tam je nějaký formátování, to asi vzniklo tím, že tam přibyly nějaké odstavce. No, ale je to zrušení, tak málo... Ano, ano, přesně tak. Opravdu se to týká jenom toho vyjmenování těch akcí. A proč se to nemůže teda udělat tak? Proč to nemůže udělat tak, že se nebude ta vyhláška rušit, ale jenom se změní? Proč to tak? Já si do toho můžu vstoupit, pane inženýre. Paní Janečková nám vedoucí dozoru odboru veřejné správy ministerstva vnitra nám doporučovala udělat novou vyhlášku, než dělat dodatky. Jo, protože je to jednodušší jak pro občany, tak i pro úředníky, když do těch vyhlášek nahlížejí, že nebudeme mít u těch vyhlášek dodatky, že se zrušilo tohle a nahradilo se to takhle. Takže je to jednodušší, když se udělá, stará vyhláška se zruší a udělá se hnedko nová. Ještě nějaký dotaz, prosím vás, k tomuto bodu, co se týká toho nočního klidu. Pokud ne, tak jako já přistoupím k tomu, poprosil bych o hlasování o zrušení vyhlášky 4/2013. Děkuji, vyhláška byla zrušena a teďko pokud nemáte ještě nějaký dotaz k té nové vyhlášce, tak nebo ještě paní Kolaříková k tomu něco řekne? Materiál, který jste dostali, je to teda ta nová obecně závazná vyhláška o stanovení kratší doby nočního klidu. Tak tady pan Šťastný pozornil na jednu věc, kdy jsme měli, prosím vás, otevřte si tu novou vyhlášku, tu pozměňovací, co jste chtěli. Tam je v odstavci 3, jsme dali, že doby městských slavností pálení čarodějnic, ale my ty čarodějnice máme ošetřeny. V tom odstavci B v noci z 30. dubna na 1. května. Takže tam místo těch pálení čarodějnic, aby tam nebylo jenom pořadatel Den města Masopus, město Mimoň, doplňujeme Mimoňský míčový sedmi boj. Takže v článku 2 stanovení kratší doby nočního klidu, ty výjimečné případy, odstavec C, doplňujeme tedy Mimoňský míčový sedmiboj a nebude tam to pálení čarodějnic, který je ošetřen v odstavci B. Pan Kalou se hlásí. Už je zapnutý, skvělý. Technika dneska. Já mám jenom výhradu vůči tomu názvu pálení čarodějnic. Nezlobte se na mě, ale v kalendáři žádný takový svátek pálení čarodějnic neexistuje. A navíc mě jako Kelta uráží tady ten katolický výraz pálení čarodějnic, který katolíci používají pro nás, pro náš Beltane, pro náš svátek jara. A já si myslím, že je to ostuda diskriminace, když se to dostane do městské vyhlášky. Pane Kraus, teď jsem říkala před chviličkou, že to tam nebude. No. Teď to odhlasujeme a bude to tam. No, jistě, ale paní Kolaříková seznámila s tou úpravou, že to tam nebude. Že to odhlasujeme s tou úpravou. Je tam ošetřeno to datum. Není tam jmenováno pálení čarodějnic, ale je to ošetřeno datem 30. dubna a 1. května. A nech dva odstavec B. Ano. Tak. Děkuju, pane Šťastný. Takže pokud nemáte další připomínku, pan Ráček se ještě hlásí. Já jenom faktickou poznámku. Kdybychom tu vyhlášku neměnili a nakonec uvedli obecně závazná vyhláška po úpravách, jak je to tady, tak bylo vymalováno a nemuseli se dělat takovýhle harakiri. Museli bychom udělat dodatek číslo 1, bychom museli udělat. Změnu číslo 1 nebo dodatek. To spíš je změna než dodatek a potom po té změně, že jo, teď v zákonech se dělají změny každé 14 dní, to sami se dělá v českých normách, nebylo by to žádná výjimka. Důležitý je vydat potom to platné změní toho předpisu po úpravě.
Pane inženýre, sám moc dobře víte, že ani advokáti se už nevyznají v tom, co se přijímá, a tohle je pro občany, aby se v tom orientovali. To znamená, je nová vyhláška s takovým zněním, jaká je. Je to, myslím si, transparentní, přehledné a nemusí se tam hledat, co se zrušilo nebo nezrušilo. Takže... No, já na to mám opačný názor, ale to je věc skutečně asi názoru. Takže nechám hlasovat o tom prvním, tak jak to se tady bylo přečteno, pokud teda už nemáte jinou výhradu. Takže poprosím o hlasování k tomuto bodu. Děkuji, vyhláška byla schválena. A teď tady máme bod číslo 7C. Já bych opět poprosil paní Kolaříkovou, aby k tomu něco řekla, aby jsme... Takže touto vyhláškou budeme rušit původní obecně závaznou vyhlášku 2009 o zákazu požívání alkoholických nápojů na veřejném prostranství. Opět ministerstvo vnitra nám řeklo, že pořadatelem nemůže být jenom město, že bychom měli ten odstavec s uvedeným výčtem těch akcí doplnit a vynechat tam jenom městské slavnosti, Den města a já nevím, Masopus, myslím, že jsme tam měli rozšířit to o další akce, jimž by pořadatelé byli i jiní, aby nedocházelo k diskriminaci. Takže první vyhláškou rušíme tu původní a tou druhou vyhláškou si rozšíříme ty pořadatele neboli ty další akce a můžete schvalovat nebo můžete schválit i vydání té nové vyhlášky. Takže já přečtu návrh. Návrh je obecně závazné vyhlášky, kterou se zrušuje obecně závazná vyhláška číslo 2/2009 o zákazu používání alkoholických nápojů na veřejném prostranství. Poprosil bych o návrh usnesení. Zastupitelstvo města Mimoň vydává v souladu s ustanovením paragrafu 84 odstavce 2 písmena H zákona číslo 128/2000 sbírky o obcích obecní zřízení ve znění pozdějších předpisů obecně závaznou vyhlášku, kterou se zrušuje obecně závazná vyhláška číslo 2/2009 o zákazu používání alkoholických nápojů na veřejném prostranství. Obecně závazná vyhláška je přílohou tohoto usnesení. Takže poprosím o hlasování k tomuto bodu. Usnesení bylo schváleno, teď tady máme bod číslo 7D, návrh obecně závazné vyhlášky o zákazu konzumace alkoholických nápojů ve veřejných prostranstvích. Poprosil bych o návrh usnesení. Zastupitelstvo města Mimoň vydává v souladu s ustanovením paragrafu 10 písmena A, paragraf 35 a paragraf 84 odstavce 2 písmena H zákona číslo 128/2000 sbírky o obcích obecní zřízení ve znění pozdějších předpisů obecně závaznou vyhlášku o zákazu konzumace alkoholických nápojů na veřejných prostranství. Obecně závazná vyhláška je přílohou tohoto usnesení. Děkuji, takže máte ještě nějaký dotaz k této vyhlášce? Pan Krou se hlásí. No, já mám k tomu malou připomínku. Jednak jsem nezjistil, že by tady byly nějaký závažný problémy, co se týče konzumace alkoholických nápojů na veřejných prostranstvích. Já nevím, jestli mi to pan starosta nějak doplní, ale já jsem se tak poptával, jestli někdo měl s tím problém a nedopídil jsem se, že by tady nějaký problém v minulosti byl. Takže vůbec nevím, proč bychom si měli přikazovat, který den pít na veřejném prostranství můžeme a který den nemůžeme. Připadá mi to trošku nesmyslné. Ale pokud už chceme takovou tu vyhlášku vydat, tak si myslím, že by se měla doplnit a zároveň tím dávám protinávrh proti této vyhlášce. A to je v té části věc. Návrh obecně závazné vyhlášky o zákazu konzumace alkoholických nápojů a tabákových výrobků na veřejných prostranstvích. Protože já si myslím, že kouření na veřejných prostranstvích, zvláště na hromadných akcích, škodí daleko víc a daleko víc nepříjemně život, než když si někdo někde dá pivo. A já si myslím, že bychom měli vycházet ze skutečných škod a ze skutečného znepříjemňování života a ne z nějakých názorů, které si myslím, že jsou neopodstatněné. Paní Kolaříková.
tenkrát, když se rozhodovalo o vydání této vyhlášky, tak samozřejmě, že to bylo i částečně z podnětu občanů, kdy třeba chodějí do obchodních domů a tam se nám sdružovali lidé, kteří nám tam popíjeli venku lahváče. Je pravda to, že do parku chodí maminky s dětma a na lavičkách spějí opilí lidé popíjející alkohol. Ano, můžu doplnit, protože je to zvláštní městské policie, týká se to hlavně školy tamhle nahoře na Komenského, týká se to v parku a jak paní Kolaříková tady předesklala, v podstatě než se upravilo prostranství za obchodními domy, tak tam se sdružovali vyloženě a tam popíjeli. To povolení těch slavností je převážně, se jedná o to náměstí, kdy na tom náměstí je nejvíc těch slavností, takže tam jsme navrhli ty výjimky. Ale jinak samozřejmě je to kolem škol, je to na náměstí, je to kolem těch obchodních domů, jenom takovýhle ty centra, kdy opravdu se nám ty lidé tam združovali a popíjeli. A já bych se chtěl ještě zeptat tomu kouření. Není potřeba, měli bychom určitě vymezit místa, kde kuřáci kouřit můžou, protože já si myslím, že nemůžeme takhle diskriminačně zakázat kouření na území celého města, to přece asi nepůjde. Můžeme zakázat pít, tak už by se nemohli zakázat kouřit, pane starosto. Pane Kraus, obecně závazné vyhlášky se vydávají na základě zákonného zmocnění. Pokud zákon řekne, že obec si může ve své obecně závazné vyhlášce upravit tady ten způsob kouření, nebo kde se může kouřit, kde se nemůže, tak samozřejmě mohu vám zpracovat a navrhnout nějakou takovou vyhlášku, kterou tady zastupitelům můžeme předložit. Ale samozřejmě se to odvíjí od těch zákonů. A pokud tady vydáváme nějakou obecně závaznou vyhlášku a podíváte se do záhlaví, tak je tam vždycky odkaz na nějaký zákonný zmocnění. A já teď vám neumím z hlavy říct, jaký zákonný zmocnění nás opravňuje k tomu, aby jsme upravili, kde se může kouřit a kde ne. Ale samozřejmě můžu vám připravit, podívat se, jestli ministerstvo vnitra vydává vzory, je to náš metodik, můžeme se podívat a připravit nějakou vyhlášku na příští jednání. Takhle já bych doporučoval nezasahovat do toho. Máme zkušenosti, teda cokoliv jsme připravovali vyhlášky, já to můžu říct v souvislosti s tou vyhláškou, která přijde, tak kolem toho právníci teda dělají obrovské jaksi diskuze. To znamená, schválme to tak, jak to je, protože takhle, jak to je, paní Kolaříková, poslouchejte mě, tak, jak to je, tak je to projednáno. Pokud tam vložíme cokoliv jiného a nebylo to projednáno, tak tady riskujeme to, že nám to zase právníci prostě napadnou. A musím říct teda, že oni se chytají skutečně slovíček a spojování třeba dvou výrazů a dávají tomu třetí význam a podobně. Jako jo. Takže schvalme to tak, jak to je. Pokud paní Kolaříková říká, že se budeme zabývat tou druhou částí, tak když taky dejme jako novou vyhlášku, ale nezasahujme do toho, protože po zkušenostech skutečně s projednáváním vyhlášek, protože ten úředník na ministerstvu to veme, dá to nějaký právnímu odboru a já vám můžu ukázat prostě, jaký chodějí prostě zprávy a jakýma podrobnostma se zabývají. Takže doporučuji schválit to tak, jak to je. Paní Grouzová se hlásí. Já bych byla určitě pro to, aby se paní Kolaříková na to kouření a vyhlášky podívala. My jako obec si přece můžeme vydat takovou vyhlášku, jaká pro nás bude potřebná, důležitá a prospěšná. Takže pokud se ta vyhláška bude zabývat kouřením, tak proč ne? A já si pamatuju, že se to řešilo už před několika lety a zcela určitě jako je zakázáno třeba kouřit na veřejných místech, jako jsou třeba zastávky autobusové a další. Takže já teď samozřejmě nevím, jak to přesně je, nebo jakým způsobem to zákon řeší, nicméně zcela určitě to řeší. Takže, ale paní Kolaříková nic jiného neřekla, ona říká, jistě, že to připraví, jako jo, ale na základě nějakého... Takže já jenom přivítám, pokud nám to tedy připraví a pokud my se tím budeme moct zabývat. Pan Rajček se hlásí. Nevím, jestli ten návrh, který tady přednesl pan Kraus, má oporu v zákoně, ale kdybychom ho odhlasovali, určitě by se nejednalo o celé území města, ale pouze o prostory vyjmenované v příloze číslo 1. A kdyby se o tom hlasovalo, já bych to samozřejmě taky podpořil.
Takhle určitě, ale paní Kolaříková řekla, že tam musí být ta odrážka na ten zákon uvedená v té vyhlášce. A to teďko paní Kolaříková z hlavy neví. Ona to musí projít a je vždycky lepší, když každou vyhlášku dáme ke schválení toho dozoru veřejné správy na to ministerstvo vnitra, protože kdybyste viděli, jak dlouho vznikaly i tyhle vyhlášky, které prostě nám vracely zpátky, že to je špatně a slovíčkařili tam hloupě na tom, tak si myslím, že není od věci, když tu vyhlášku připravíme na zářijový zastupitelstvo, jako určitě to není od ničeho. Jako. Takže ještě nějaký dotaz k této vyhlášce, takže pokud ne, já nechám o ní hlasovat, prosím. Děkuji, vyhláška byla schválena. A máme tady bod číslo E a je to obecně závazná vyhláška města Mimoň k omezení propagace hraní některých loterií a jiných podrobných her. Poprosil bych o návrh usnesení. Zastupitelstvo města Mimoň vydává v souladu s paragrafem 10 písmena A a paragrafu 84 odstavce 2 písmena H zákona číslo 128/2000 sbírky o obcích obecní zřízení ve znění pozdějších předpisů tuto obecně závaznou vyhlášku k omezení propagace hraní některých loterií a jiných podobných her, která je přílohou tohoto usnesení. Takže v podstatě vyhláška je ochrana před negativními jevy. Takže já bych poprosil mimoňskou veřejnost, jestli k tomuto bodu něco má. Ne, kolegyně, kolegyně. Jo, pan Balek se hlásí. Já bych k tomu chtěl říct jenom to, že zažil jsem tady několikrát hlasování o omezení hazardu ve městě a vždycky převážil názor, že to přinese prostředky pro město a proto je to důležité. Myslím, že tato vyhláška, aspoň podle toho, jak jsem se s ní mohl seznámit, nemění vůbec nic na současném stavu a konec konců vedení města ani nemá zájem něco měnit, protože jde přece o ty peníze. Jo, tudíž je to tady takový trochu trapný divadlo. Jinak bych chtěl panu starostovi říct, že když tady hovořil o tom, jak je potřeba omezit přísun těch sociálně problémových lidí, tak my si je tady sami produkujeme. Děkuji. Pan Ráček se hlásí. Já naprosto souhlasím s tím. Už je ukončená z diskuze. Ano, jo, ano. Je někdo z mimořské veřejnosti k tomuto bodu? Pokud ne, tak kolegyně, kolegové, pan Malou by to chtěl osvětlit, ano. Já bych rád to uvedl tady tu vyhlášku. Jako. Čili pokud ta vyhláška bude schválená, tak zmizejí veškeré teda nápisy s názvem teda herna. Pokud to nemá ta firma ve svým schvalovacím dokumentu. Jako, jo. Zmizí veškerá propagace typu výše výhry a propagace typu prostě sázejte u nás, nebo já nevím, jaký tam všechny věci jsou. Zároveň tam, kde jsou výherní hrací automaty a jsou vidět z veřejného prostoru, tak budou muset být umístěny tak, aby nebyly vidět z veřejného prostoru. Čili ta vyhláška nezasahuje do prostoru heren. Otázku prostoru heren a hraní řeší stát, čili to v současné době. Já jsem zvažoval, jestli tu vyhlášku navrhovat nebo nenavrhovat, a když jsem viděl, že od 1. 2016, kdy to mělo být jaksi v účinnosti, se to nedaří, protože ta věc je velice teda složitá i z hlediska státu, takže jsem to jaksi teda předložil, protože si to rýsí až od roku 2017. Takže pokud toto by bylo schváleno, tak veškeré ty věci, které mám teda vadějí, že prostě to motivuje lidi k tomu, aby a dětem to vadí, tak to by prostě zmizelo. Pan Ráček se hlásí. No, já teda konečně tady řeknu to, co jsem už několikrát tady chtěl říct, nedostal jsem se k tomu z různých důvodů, a to, že plně souhlasím s tím, co tady řekl pan doktor Balek. A předkladatel tady této obecně závazné vyhlášky nesleduje nic jiného, než aby se nám vlk nažral a koza zůstala celá. Proto já jsem velmi rád, že tady Jindra Kraus předložil protinávrh, který řeší jádro pudla. A pro ten budu hlasovat. Pan Kraus se hlásil. Nebudu opakovat to, co řekli ještě přede mnou, jenom mohu říct, že s nimi souhlasím. A rozhodl jsem se proto předložit protinávrh této vyhlášce. Máte ho na stole.
Je to velice jednoduchá vyhláška, která zakazuje provozování automatu, když to řeknu zjednodušeně, na území, na katastru města Mimoně. Rád bych vám to jenom krátce zdůvodnil, proč jsem se k tomu rozhodl. Je to proto, že to, co zde navrhuje pan místostarosta, tak si myslím, že je naprosto neúčinné. Navíc, jestliže to ta firma nemá v názvu, tak to tam do měsíce bude mít tu hernu. Ale to je jenom detail. Já bych chtěl upozornit, že patologické hráčství a gamblerství je nemoc, která je vedená přímo v katalogu. A my těch gamblerů v České republice máme 5%. Jenom tři čísla. Na 1000 obyvatel průměr v republice je 7 strojů. Ve velkých městech je to 11 strojů a v Mimoně je to nejméně 15 strojů. Já si myslím, že tohle to už o něčem vypovídá, kam jsme se to dostali v Mimoně. Právě podporou heren. A já si myslím, že bychom měli něco udělat pro to, aby jsme tohle zlo, které ničí Mimoň, jak sociálně, tak ekonomicky, aby jsme ho z města vyhnali. Udělala to řada měst, poslední z nich byl Chomutov, kde jsem konzultoval tu vyhlášku, kterou vám navrhuji, přímo s právním oddělením, takže se velice té vyhlášce chomutovské podobá, je právně naprosto bezchybná, nemusíte se bát a můžete si to tam ověřit. To bylo poslední město, které to schválilo a těch měst jsou desítky. Proč to asi dělají? Nedělají to jenom proto, aby změnili sociální situaci ve městě, ale aby změnili i situaci ekonomickou, protože těch pár milionů, který nám to přinese, tak nám to několikanásobně sebere jinde ty peníze. Bohužel, já jsem si tady vytahl takový výcud z prací, které jsou publikované k hernám, k hráčství a k tomu, a chtěl bych jenom pár detailů. Tam, kde je více heren, tam se uměrně k tomu roste počet závislých hráčů. To znamená, neplatí to, co se tady často říká, že když tady herny zavřeme, budou chodit hrát jinam. To není pravda. Naopak, průzkumy prokázaly pravý opak. Je to přesně podle toho příležitost dělá zloděje. Další. 77% příjmů v těch automatech je od patologických hráčů. To znamená, že většinu tam nahází lidi, se kterými my pak máme další práci. To je přesně ta riziková skupina, která potom krade. Podle statistik 10% hráčů řeší nedostatek finančních prostředků krádeží. A to především v místě, kde hrajou ty automaty. Ať už je to v rodinách nebo v provozovnách. A tak dál, mohl bych tady, já jsem na tom pracoval pár dnů, vytáhl jsem si věci, kdo bude chtít, mu dám k dispozici, ale já si myslím, že všichni, už jsme se o tom tolikrát bavili, že to všichni ví a že všichni tuší. Jsou tady ředitelé škol, jsou tady učitelé, jsou tady lékaři, je tady vedení města a já si myslím, že všichni bychom měli teď ustoupit od nějakého válečnictví a měli bychom konečně schválit vyhlášku, která ochrání naše město. Já si myslím, že to, co se tady děje, když se podíváte po ulicích, každý druhý dveře je herna. Když se podíváte, jaký lidi tam odsaď vychází a co, jak to mění sociální strukturu tohoto města, tak si myslím, že bychom dneska měli pro to město udělat aspoň to, že bychom neměli schválit ten návrh pana místostarosty, ale měli bychom zvednout ruku pro ten protinávrh, který vám tady leží na stole. Jestli aspoň trošku chcete něco pro to město udělat, zamyslete se nad tím. To je z mé strany všechno. Pan Tomapický se hlásí. Tak já jenom krátce. Vůbec nechci polemizovat nad tím, co tady teď poměrně obsáhle komentoval pan Kraus. Proti tomu totiž se, s tím lze jedině souhlasit. Jo. To prostě bohužel tak to je. Ale přesto bych přítomné zastupitele poprosil, ať zvednou ruku pro ten návrh původní, protože mám obavu z toho, že neprojde nic. Já bych řekl další čísla, jiný čísla. Pan Závodský, který se zabývá tím na ministerstvu financí, tak informoval, že loni bylo pravomocně zrušeno zhruba 17 500 automatů.
Když se podívám na výsledky hraní v roce 2013, tak to bylo 123,9 miliardy korun. V roce 2014 to bylo 138,1 miliardy korun. Jak to, že ty peníze prostě rostou? Jo? To znamená, tady je jiný faktor, který tady hraje roli. Druhá věc, co vám chci říci. V současné době, nebo v tomto systému, existuje takzvaná soutěž měst. Soutěžíme o lidi, soutěžíme o peníze, o všecko. Řeknu vám příjmy některých měst z roce 2013. Benešov 16,6 jako z hracích automatů. Benešov 16,6 milionů korun. Kladno 61 milionů korun. Kutná Hora 15. Mladá Boleslav 43,8 milionů korun. Čili tyto věci se musí řešit na úrovni státu. A pokud to budeme řešit takhle individuálně, tak ty čísla dokazují, že ty hráči si svoje prostě hraní teda najdou. To znamená, udělejme aspoň malý krok, na kterém se shodneme, protože ten velký krok by poškodil město. A bavme se spíš teda o tom, kam těch 6 milionů korun nebo i 7 milionů korun dát, tak aby jsme ty, kteří v podstatě jsou děti a tak dále, aby jsme je nějakým způsobem teda ochránili. O tom se bavme. Pan Kalous se hlásí. Bohužel na to musím reagovat, protože to, co nám tady řekl pan místostarosta, je naprostá demagogie. Já si myslím, že jsme tady nějaké společenství a chceme mít tady to společenství zdravé. A jestliže teda podle pana místostarosty budeme čekat, až to za nás rozhodne náš nějaký stát, tak tady jsme úplně k ničemu, pane místostarosto. My jsme tady právě proto, aby když vidíme, kam to vede, aby jsme udělali nějaký zásah. Jenomže vy ho dělat nechcete, protože se vám to nehodí do krámu. Vám vůbec nevadí, co se tady s tou společností děje. Ano, vy chcete soutěžit s těma nejhoršíma. Vy jste tady nedal příklady těch, co to zrušili a kteří proti tomu bojují. Což je třeba Stráž pod Ralskem, Chomutov, některé části Prahy a další a další. Mohl bych tady jmenovat. Nejbližší město nám je Stráž, které to zrušilo. Ale vy dáváte příklady těch úplně nejhorších. Tam, kde je ta svoloč, kde mají obrovský sociální problémy, tak tam se chcete dostat. No tak jestli vám těch 6 milionů stojí za to, tak s pánem Bohem. Já to zareaguju jinak. Drogy jsou zakázané celorepublikově zákonem. Prostituce je zakázána celorepublikově zákonem. Podívejte se, jaká je problematika drog v tomto státě. Tímto zákazem to prostě nevyřešíme. Ty lidi se přesunou někam jinam a já vám řeknu, já jsem nedávno slyšel prostě rozhovor mladých lidí a bavili se o hrách, o 10 000ových částkách, za který kupují hry. Čili ten zájem se přesouvá úplně někam jinam. Já k tomu můžu říct jenom jednu věc. Když si uděláme analýzu podobných věcí, které by v podstatě se neměly diskutovat na území města i republiky, je alkohol a drogy. Já myslím, že tam by ty čísla převážely daleko víc a v podstatě teď jsme vyhlásili teda válku jednomu, ale myslím si, že vždycky by to měl řešit stát zákonem, aby se to nechalo něčím použít. Paní Krauzová se hlásila, pak vás poprosím o hlasování, jestli dáte slovo panu Starému. Takže paní Krauzová, prosím. Když se vzpomenu, a už to tady taky zaznělo, kolikrát jsme problematiku a ten návrh na zrušení výherních hracích automatů tady měli, tak musím říct, že opravdu ten výsledek, který teď tady máme předložen, tak je to přesně tak, jako řekl pan Ráček, to bylo první, co mě napadlo, aby se vlk nažral a koza zůstala celá. Přesně tak. My můžeme udělat jedinou věc, a sice to, že to zrušíme. To my nic jiného vlastně dělat nemůžeme. My neovlivníme to, že někdo hraje doma, že hraje z počítačů a tak dále. My neovlivníme to, že někdo si kupuje hry za 10 000. To samozřejmě my nějakým žádným způsobem ovlivnit nemůžeme. Ale můžeme ovlivnit to, jak bude vypadat naše město. Můžeme ovlivnit to, jak bude vypadat Mírová ulice a jiné ulice. A můžeme proto něco udělat. Tohle vyhlášku o tom omezení těch reklam, to už tady měla být před 2, 3, 4 lety. Tohle to je podle mého názoru pozdě. My jsme bojovali za to, aby se aspoň minimálně něco stalo. A vy teď, když už je vlastně na spadnutí nějaké řešení státu, i když kdo ví, jak dlouho to tedy bude trvat, tak přijdete s takovouhle vyhláškou. Z mého pohledu to taky není řešení. Teď vás poprosím, aby jsme hlasovali žlutýma kartama, jestli dáte slovo panu Starému. Poprosím hlasování, kdo je pro. Prosím vás, hlasujte, jste pro to, aby vystoupil pan Starý.
Děkuji. Prosím, pane starý, vemte si mikrofon a pojďte říct svůj názor. Já se omlouvám, že vyrušuju tady nebo do toho vstupu. Jako zástupce veřejnosti jsem poněkud zmatená veřejnost. Já mám takový pocit, že tady každý totiž mluvíte úplně o něčem jiným. Pokud jsem to dobře pochopil, tak měla se projednávat propagace nebo nějaké řešení propagace, takže záležitost, která se vůbec netýká provozu těch heren. To, co tady přednesl pan Kraus, není protinávrh, ale to je úplně jiná záležitost, takže jste to měli zařadit jako zvláštní bod na program jednání, ale vy, jestli jsem dobře pochopil z názvu toho bodu nebo i z toho, co říká pan místostarosta, tak vy máte bod, který se týká propagace nebo úpravy propagace nebo nějaký zkrátka propagace a neřeší provoz heren a provoz zařízení. To, o čem se tady baví, protože mně to připadá, jako že tady jsou nějaký, každý mluvíte o něčem jiným. Tak tam zřeďte jiný bod, nebo si to nějak vyříkejte, nebo to nějak prostě to. A vyřešte, uzavřete ten bod, ty propagace, chci to jinak, a potom se bavte o něčem jiným, ale prostě tohle mně připadá jako opravdu, že je to úplně k ničemu. Paní Krauzová se hlásí. Navrhuji, aby se o návrhu číslo 2, tedy o návrhu Jindry Krause, hlasovalo jako o návrhu prvním. Já vám musím říct, pan starý má pravdu, museli bychom to zařadit do bodu programu, protože je to úplně o ničem jiném. Můžeme to změnit, ne? Paní Kováříková se hlásí. Vážení zastupitelé, já vám opět musím připomenout ten proces schvalování těch vyhlášek. Tady ta vyhláška, viděla jsem, že pan Kraus stáhnul z návrhu, nebo ze vzoru, který vydal ministerstvo vnitra, ale oni v současné době, je to, já nevím, týden, 14 dní, vydali další metodiku, která je pod touto obecně závaznou vyhláškou uveřejněna. A mohl jste si ji také přečíst. A to je to, že naše vyhláška, nebo tu vyhláška, kterou jste předložil, nemá přechodné ustanovení. Uvědomte si, že podnikatelé, kteří podnikají právě v této věci, mají nějaké zařízení, mají nějaké provozovny, dali do toho své náklady a vy jim ze dne na den zrušíte obecně závaznou vyhlášku. A ministerstvo k tomu vydalo právě takové pojednání, že tady píšou, já to radši přečtu, abyste tomu rozuměli, případné stanovení účinnosti obecně závazné vyhlášky bez přechodného ustanovení by mohlo zapříčinit vyvolání soudního sporu ze strany provozovatele, kterému byla na základě obecně závazné vyhlášky předčasně zrušeno vydané povolení bez toho, aniž by byly například vztahy vzaty v potaz náklady, které pro provoz loterie a jiných podobných her vynaložil. Takže je možné, že vydáme tuto vyhlášku, ale že se nám může stát, že některý podnikatel nás bude žalovat. Takže jenom tohle a je možné, že po nás to ministerstvo bude chtít, kde máte přechodné ustanovení. Samozřejmě nevím, na jak dlouho se výherní hrací stroje povolujou, přístroje povolujou. Je to na 2 roky nebo na rok, nebo já nevím, na jak dlouho, ale on taky musí mít nějaké podmínky k tomu, aby stačil to odstranit, aniž by ho to položilo, takhle to řeknu. Takže to je všechno. Pan Kraus se hlásí. Já jsem chtěl jenom takovou poznámku, že tato vyhláška v tomto znění byla v některých městech schválena teď, v nedávné době. Nebyla nikým napadnuta, ani státem, ani krajem, nikým, ani podnikateli. Já si myslím, že je v pořádku. Tam jsou nějaké doby, kde dojíždí, kde platí. A já si myslím, že takovouhle vyhlášku můžeme schválit, že nás nějak nepoškodí. Takže, kolegyně, kolegové, pokud nemáte žádný, prosím, jo, tak musíme hlasovat, jestli dáte panu Plývovi slovo nebo ne. Poprosím hlasování. Tak dobré odpoledne, já vám děkuju, že jste mi to slovo dali a já budu muset trošku do té pranice zasáhnout. Asi všichni víte, že provozujeme
restaurací, provozujeme je přes 20 let a měli jsme tam i ty výherní automaty a posledních x let ty výherní automaty tam nemáme, protože máme s tím víceméně trošku psychický problém takovýmhle způsobem podnikat dál. Je samozřejmě jasný a koukám tady nalevo, koukám tady napravo, jsou tohle věci, které se budou probírat furt do kolečka dokola a jde o to základní. Jde o to, jestli máme vůli obětovat 6 milionů proto, aby jsme s naším městem do budoucna chtěli něco udělat. Je naprosto jasný a je to evidentně daný a to mám vlastní praxi v tom, že v momentě, kdy jim tady umožníme hrát různé hazardní hry, kdy tady budeme mít non-stopy, kdy tady budeme mít mraky heren a my to prostě nějakým způsobem budeme tolerovat, tak samozřejmě bude se na to nabalovat různá, já nevím, kriminální činnost a budou tady různý, aby to řekl, nepřizpůsobivý občani, kteří prostě takovýhle věci mají rádi a prostě když ty peníze nemají, budou je chtít získat tou hrou a prostě budou se propadávat dál a dál. Je naprosto jasný, koukám, a jak to bylo řečeno, jsou tady učitelé, jsou tady ředitelé škol, jsou tady prostě lidi, kteří pracují s mládeží, jsou tady doktoři, prostě jsou tady lidi, kteří, když si s nima půjdu dát kafe a nebo to pivo do té hospody, tak každý jednotlivě řekne, že herny mimo ně nechce. Ale prostě přijde na takovýhle jednání, přijde o tom rozhodnout něco proti vůli někomu a prostě to hlasování podle toho vypadá. Já se tady nedivím Vencovi, který sedí ke mně nejblíž, že prostě říkal, že proto hlasovat nebude, protože je naprosto jasný, že z těch 6 milionů se rozděluje a rozděluje se to na zájmové činnosti. Rozděluje se to pro hasiče, rozděluje se to pro junák, rozděluje se to pro fotbal. Ale je naprosto jasný, že tyhle peníze se dají sehnat i jiným způsobem a ne z těch heren. Já samozřejmě, i když jsem svým způsobem tak částečně proti sobě, já jsem jednoznačně proto, aby se s těma hernama začalo něco dělat a je jasný, jak tady říkala paní Kolaříková, to přechodný ustanovení by se možná, jestli to řeknu dobře, v rychlosti nadpřemýšlím, dalo udělat tak, že se jakoby účinnost tohoto zákona posune na jiný termín, aby měli ty provozovny s tím něco udělat. To znamená třeba na termín 1.1.2016, ale prostě budeme chtít s tím něco dělat a budeme mít čistý svědomí, protože já zase, když se podívám okolo vás, tak zatím nikdo z vás neměl ve svém okolí, ve své rodině, ve svém příbuzenském vztahu problémy nějakým způsobem s patologickým hráčstvím. Já nevím, jak by třeba tamhle inženýr Balon mluvil, kdyby třeba jeho vnuk, jeho syn nebo někdo z rodiny mu stál nad mostem na železniční trati a říkal, já skočím. A když se zeptáte, proč, tak třeba já jsem prohrál v automatu, já jsem prohrál tamhle a tamhle. V momentě, kdy se osobně s tímhletím setkáte, já jsem se s těmhle problémy setkal osobně, protože ty automaty prostě bývávaly v blízkosti u mě a viděl jsem ty lidi, jak dopadávali, proto říkám jednoznačně, je to nepříjemný, možná kolegové budou proti tomu, budou mi za to nadávat, ale ty automaty v tom městě nemají co dělat. A jestli dokážete jakýmkoliv způsobem je omezit, tak já za mě jedině pro. Děkuju. Děkujeme. Ještě nějaký dotaz nebo připomínky k tomu bodu, takže nechám hlasovat o tom prvním návrhu. Hláška nebyla přijata, teď vás poprosím, jestli teda zařadíme bod pana Krouze do programu. No, tak to se bralo tím, že teda to jako... To byl přece návrh usnesení. Proti návrh. Proti tomu návrhu té vyhlášky. Dobře, tak budeme hlasovat. Já jsem to rozdal. To je vyhláška. No, ale musíme nějaké usnesení. Tady není důležité, co říká pan starý, ale co říká zákon. A zákon nijakým způsobem nedefinuje, jak musí znít protinávrh. A ten protinávrh se týká hracích automatů, tak si myslím, že o něm musíme hlasovat. Tady je napsáno zastupitelstvo města Mimoň se na svém zasedání dne 25.6. a tak dál. To je návrh usnesení? To je sice pravda, ale nemůžeme tady odhlasovat něco, co nemáme zaprvé přezkoumaný odborem dozoru ministerstva vnitra, aby jsme se opravdu nevystavovali něčemu, že v podstatě budeme někde soudně stíhaný a napravovaný. Pane starosto, kde je to v zákoně o obcích, to, co jste teď řekl? Všechny vyhlášky je povinnost předkládat ke kontrole odboru. Kde je to v zákoně, že nemůže tady kolega zastupitel Kraus předložit takovýto protinávrh? Může. Tak o něm hlasujeme. Dobře, budeme hlasovat teda k tomu protinávrhu, co předložil pan Kraus. Poprosím o hlasování k tomuto bodu. Víme, kdo chce hrát. Děkuji.
A je tady bod číslo 8 a je to oprava bytového domu Hvězdovská 140 Mimoň. Poprosil bych o návrh usnesení. Zastupitelstvo města Mimoň schvaluje změnu rozpočtu číslo 9, snížení kapitálových výdajů na výměnu oken v bytovém domě Hvězdovská 140 o 120 000 korun českých a navýšení kapitálových výdajů o 120 000 korun českých na pořízení projektové dokumentace ke stavebnímu řízení rekonstrukce bytového domu Hvězdovská 140 Mimoň ve znění přílohy číslo 1 tohoto usnesení. Děkuji, já to jenom osvěžím tím, že současně v tomto domě bydlí už pouze jedna rodina, je prázdný a mělo by se zvážit na základě toho projektu jeho náklady na zrekonstruování a nabídnutí nájemníkům k pronájmu. Takže mimoňská veřejnost, jestli k tomuto bodu něco má? Ne, kolegyně, kolegové? Paní Krůzová se hlásí. Já se chci jenom zeptat, protože jsem se u tady toho jediného materiálu pozastavila, vždycky tam dostáváme spoustu obrázků, takže ty obrázky, které k tomu domu patří, jsou tady na stole. Děkuji. Pan inženýr Ráček se hlásí. Já bych se chtěl zeptat, jakou má návratnost ta investice, která je nám tady předkládána ke schválení. No to my nevíme to, v podstatě, dobře, protože ta lista... Můžeme to nazvat opravou, to je jedno, oprava nebo... Jakou to má návratnost? Tato investice nám řekne, kolik ten barák bude stát a pak se můžeme bavit o návratnosti. V současné chvíli nevíme, kolik ten barák ta oprava bude stát. Paní Žemi Balón, ještě k tomu něco řekne? Takhle my jsme před několika lety a po několik let jsme inzerovali bytové domy, z ty staré bytové domy, které vlastně jsme nabízeli k prodeji. Poslouchejte, pane Radče, abych vám to vysvětlil teda. Jo. Jo, které jsme nabízeli k prodeji. Bohužel nikdo se nepřihlásil a naposledy jsme prodávali dům v Nové ulici jednomu vietnamskému občanu, protože u nás jsme nesehnali v podstatě, nebo nesehnali jsme další teda zájemce. Museli bychom jít s cenou poměrně teda nízko a riskujeme, že právě si sem potom přitáhneme takový občany, o kterých jste třeba hovořili tady před chvílí. Jako jo. Takže město došlo k takovému závěru, že příjmy dneska z toho bytového fondu jsou na úrovni, kdy nám umožňují tyto domy, třeba ve Hvězdovské, zásadním způsobem rekonstruovat. Takže tato rozpočtová změna je podkladem pro to, aby se navrhlo, kolik by taková rekonstrukce stála. Čili dneska jsou tam 4 byty, kde každý má kolem 100 metrů čtverečných. To, co se teda navrhuje, z těch 4 bytů udělat 6 bytů a podkroví je tak veliké, že tam by se vešly další 2 nebo 3 byty. To znamená, na základě této rozpočtové změny dostaneme údaje o tom, kolik rekonstrukce takového domu by stála. Čili tak, jak je to teda navrhováno, tak by tady bylo nových 6, 8 až 9 bytů. Jo? A další věc je, co tam máte v těch bodech teda dál. Máme tam další domy, teda, které máme v Hvězdovské teda ulici. To znamená, tady v tom programu, který tam je dál napsaný, je vlastně, že by se měli zvážit další bytové domy, které by se měly nějakým způsobem jako opravovat. Tento dům je podobný případ, jako jsme měli třeba ty domy, ten dům v Malé ulici, který jsme teda zrekonstruovali. Jo, to znamená, my jsme se potom k tomu jsme se rozhodli na základě toho, že delší dobu se snažíme tady ty domy prodat a v podstatě je to neprodejní. Tady pomimo ní máme víc takových teda domů, které jsou k prodeji, jsou to domy soukromníků a bohužel ta kupní síla není taková. Takže vyšli jsme z toho, že příjmy bytovým fondům máme takový, že nám takovou rekonstrukci umožňují. Současně jsou dotace, bude to v tom programu IROP, to znamená na základě toho, až se to teda zpracuje, tak se prověří teda i, jaký jsou teda dotační možnosti. Pan Žeráček se hlásí. Pouhé zpracování projektové dokumentace nám stejně nic neřekne. Na základě té projektové dokumentace by se ještě muselo udělat výběrové řízení, aby jsme věděli, kolik peněz by to stálo. Ale já si myslím, že by v této fázi úplně stačil odborný odhad nějakého technika stavaře, kolik to asi bude stát a jaký je tam příjem
předpokládaný z nájmu a já se obávám, že tato investice nebo oprava, ať už tomu budeme říkat, jak budeme chtít, bude nevratná záležitost. Proto je nejlepší ten dům prodat. Jestli je ho možný prodat nebo není možný prodat, pan místostarosta říká, že ne, ale uvědomme si, že jdeme do prodělečné akce. Já bych neřekl, když si vezmete dům naproti, prakticky rekonstruoval pan Holas, který ho od nás koupil, zrekonstruoval, takovým způsobem funguje to, má ho plně obsazený a nevidím jediný důvod, že by to bylo prodělečné, jako proč by tohle to nemohlo udělat město, když ten barák je v podstatě neprodejný, nikdo nechce. Nehledě k tomu, že v tom baráku, museli byste se tam jít podívat, pane inženýre, protože ten je tak nešťastně rozvržené, ty prostory, že tam to chce opravdu nejenom odhad nějakého technika, to je prostě, to není reálný, to se na to musí podívat projektant, aby navrhnul, jak tam vůbec bude rozložení těch místností. Jo, protože ten barák je tak atypický, že když jsem tam do něj prakticky poprvé vlez, tak jsem nevěřil, že něco takového mohlo někdy vzniknout. Jo, takže z toho důvodu je potřeba opravdu, aby se na to podíval odborník, který řekne a rozvrhnul to nějakým způsobem. Pan Plíva se hlásí, dáte mu slovo nebo ne, prosím. Tak opět děkuju. No, já se musím vyjádřit, protože v tom domě jsem bydlel několik desítek let a prostě vymyslet si a nechat si zprojektovat něco podobného je totální nesmysl. Já osobně se domnívám, že tady máte velmi zkušený lidi na investičním odboru a ty vám klidně přijdou do toho domu, podívají se na to a řeknou vám, že to nemá cenu, jsou vyhozený peníze, ten barák je hrozný. Tam jsem 15 let bydlel a nevidím důvod, proč byste chtěli takovýhle půdních baráků, je tam mraky, nemá to stropy, který to vydrží, nemá to komínový tělesa, musí se dělat nová střecha. Prostě opravte baráky mimo ně, který je potřeba a nedělejte další byty, je to úplně zbytečný a vyhozený peníze. Děkuji. Ještě nějaká připomínka k tomuhle z toho. Já jenom můžu říct, že pokud s tím barákem něco neuděláme, tak se to může zhoupnout do toho, že budeme tady mít takový brownfieldy, co se týká tamhle sedřezy a tak dále, ty baráky se budou rozpadat a budou se nám rozpadat v ulicích, které jsou celkem frekventované a to je jako s památkama. Prostě pokud do toho nezasáhne město, tak to nějakým způsobem bude chátrat, až to prostě začnou vykrádat, nepřizpůsobit a tak dále. Už přejdeme, pan Škubal se hlásí ještě. Tak já bych k tomu taky rád něco řekl. Ten barák jsme si celý prohlídli a to jak od sklepa až po půdu. Já si myslím, že ta střešní nebo půdní vestavba je tam realizovatelná. Ten stav toho krovu je dobrý. Co se pokavatě by se něco mělo dělat se střechou, tak by se měla měnit takrát střešní krytina, doplňovat okapní žlaby a podobně. Co se týká těch ostatních prostor, tak opravdu jsou tam 4 bytové jednotky o ploše 110 metrů čtverečních. My, když jsme tuhle záležitost začali diskutovat, já si myslím, že i pro takto velké byty by se mimo ní našli zájemci, kteří by tam rádi bydleli. Nicméně dá se říct, že i tahle lokalita z hlediska umístění, je to blízko centra, myslím si, že k tomu obsazení by do budoucna mohlo dojít. A jak tady říkal pan starosta, ten objekt naproti, který je vlastní pan Holas, je vlastně obdobná situace, je to podobný objekt téměř totožných rozměrů. Mám pocit, že tam je 6 nebo 8 bytových jednotek a v současné době je to všechno obsazeno. Takže nemyslím si, že by do budoucna to byla jakoby ztracená investice. Samozřejmě jsou tady pak další způsoby financování, o kterých, které teď rozebírat nebudu, ale pokud někdo bude mít zájem, rád mu ty otázky zodpovím. Já se ještě vrátím k domu 140 Malé ulici. Ten barák byl v dezolátním stavu, byl prasklý, v podstatě se na to sehnala dotace, zbytek se vzal z úvěru a celá ta záležitost se splácela potom, nebo splácí z nájemného. Takže to vůbec, až ke všemu to už končí. Takže myslím si, že obavy z toho jsou úplně mizivý z jednoho prostého důvodu, že ty peníze, které se do toho vrátí, se tady v podstatě, co se týká ty 140 v Malé, se vrátily během průběhu, myslím, 6-7 let. Takže, a říkám znova, pokud se město nepostará o tyto objekty, tak nám budou chátrat, budou cílem nepřizpůsobivých, začnou nám to vykrádat a demolovat a máme tady další rozvalinu. To je to velké nebezpečí. Takže pokud nemáte nějaký dotaz ještě k tomuto, tak poprosím o hlasování k tomuto bodu. Děkuji, usnesení bylo schváleno. A je tady bod číslo 8b.
Je to rozpočtová změna, základní škola Mírová, a poprosil bych o návrh usnesení. Zastupitelstvo města Mimoň schvaluje rozpočtovou změnu číslo 10, navýšení výdajů a financování o 1 milion korun v souvislosti s realizací akcí na základní škole Mírová, zlepšení tepelné ochrany tělocvičny, přístavba skladu, potravin školní kuchyně a podlaha tělocvičny Komenského. Ve znění přílohy číslo 1, která je nedílnou součástí tohoto usnesení. Já bych poprosil pana Škubala, aby k tomuhle z toho něco řekl, této rozpočtové změně. Tak situace ohledně základní školy Mírové je taková, že v současné době je dokončena rekonstrukce tělocvičny na škole v Mírové. Došlo ke kompletnímu zateplení pláště a v podstatě se navázalo na práce, které byly provedeny v loňském roce. Možná, že jste zaregistrovali při schvalování rozpočtu, že na tuto akci byla získána dotace z operačního programu Životní prostředí. V současné době probíhá zpracování podkladů pro vyúčtování a v podstatě ta rozpočtová změna, tak jak je navržena, slouží víceméně k překlenutí nějaké, řeknu, krátké doby, maximálně jednoho až dvou měsíců mezi tím, než přijde dotace, a aby se mohlo pokračovat na dalších akcích, které jsou při základní škole Mírová připravovány. Jedná se teda o opravu podlahy v tělocvičně na budově Komenského a pak dále přístavbu skladu potravin u základní školy Mírové u staré budovy. Děkuji, tak se zeptám mimoňské veřejnosti, jestli k tomuto bodu něco má. Nemá, kolegyně, kolegové? Taky ne, tak poprosím o hlasování k tomuto bodu. Děkuji, usnesení bylo schválené. Tady bod číslo 9. Závěrečný účet města Mimoň za rok 2014. Poprosil bych o návrh usnesení. Zastupitelstvo města Mimoň projednalo návrh závěrečného účtu města Mimoň za rok 2014, včetně závěrečné zprávy o kontrole hospodaření za rok 2014 a za A. Souhlasí podle zákona číslo 250/2000 sbírky o rozpočtových pravidlech ve znění pozdějších předpisů paragraf 17 odstavec 7 písmena B s celoročním hospodařením města bez výhrad. Za B schvaluje závěrečný účet města za rok 2014 včetně zprávy krajského úřadu Libereckého kraje o výsledku přezkoumání hospodaření města za rok 2014. Děkuji, já bych poprosil paní Váňovou, jestli by k tomu řekla pár slov. Tak schvalování závěrečného účtu i následující bod schvalování účetní závěrky je uloženo zákonem. Předkládá se zastupitelstvu města až, nebo respektive po schválení hospodaření auditorem, který zkontroluje hospodaření i tu účetní závěrku, a z toho vychází i to předložené usnesení. Takže auditor chodí ve dvou návštěvách, chodí na podzim, kdy ten rok probíhající v podstatě začne kontrolovat a následující rok tu kontrolu ukončí. Auditor zde byl v květnu a neshledal hospodaření žádné, nebo neměl k hospodaření žádné výhrady, prošli jsme bez jakýchkoliv připomínek. Děkuji. Takže mimoňská veřejnost, jestli k tomuto bodu něco má, nějaký dotaz na paní Váňovou, kolegyně, kolegové. Pokud není dotaz, tak poprosím o hlasování k tomuto bodu. Děkuji, usnesení bylo schváleno, je to bod číslo 10. Schválení účetní závěrky za rok 2014. Poprosil bych o návrh usnesení. Za prvé, zastupitelstvo města Mimoň projednalo návrh účetní závěrky města Mimoň za rok 2014. Zastupitelstvo města Mimoň nezjistilo, že by účetní závěrka neposkytla v rozsahu předložených podkladů v souladu s paragrafem 4 vyhlášky číslo 220/2013 sbírky o požadavcích na schvalování účetních závěrek některých vybraných účetních jednotek v platném znění věrný a poctivý obraz účetnictví a finanční situace účetní jednotky. Za druhé, zastupitelstvo města Mimoň schvaluje účetní závěrku města Mimoň za rok 2014. Za třetí, zastupitelstvo města Mimoň schvaluje výsledek hospodaření ve výši 4 389 357,13 kč, včetně jeho rozdělení,
to je převodu na účet 432 výsledek hospodaření minulých účetních období. Za čtvrté, zastupitelstvo města bere na vědomí návrh protokolu, který bude odeslán do centrálního registru účetních informací státu podle technické vyhlášky o účetních záznamech. Děkuji. Tak jak, když, jak jste před chvilkou slyšeli od vedoucí finančního odboru paní Váňové, všechny podklady pod tu závěrečnou závěrku byly auditované, jsou na prostém pořádku, takže je tady předloženo. Já se ptám imunské veřejnosti, jestli k tomuto bodu něco má. Ne, kolegyně, kolegové? Taky ne, tak poprosím o hlasování k tomuto bodu. Děkuji, usnesení bylo schváleno. A je tady bod číslo 11, uzavření smlouvy o spolupráci se Sdružením hasičů Čech, Moravy a Slezska na rok 2015 až 2018. Poprosil bych o návrh usnesení. Zastupitelstvo města Mimoň schvaluje uzavření smlouvy o spolupráci se Sdružením dobrovolných hasičů Čech, Moravy a Slezska na období 2015 až 2018 a ukládá starostovi města smlouvu podepsat. Děkuji. Já bych trošičku tady poprosil teďko paní Kolaříkovou, aby tam vysvětlila některé věci, protože některé věci z té původní smlouvy byly vyškrtnuty, takže bych poprosil, abych tomu řekla pár slov, abyste byli v obraze. Takže na každé volební období se hasiči předkládají smlouvu o spolupráci, je to teda na volební období 4 let. De facto to je podpora města pro mládež, děti, neboli výcvik mladých hasičů a podpora toho združení. Já bych chtěl, paní Kolaříková, abyste tam ano, já k tomu dojdu. Před 14 dny jsme tady měli auditora, který nebyl nejenom na městě, ale i příspěvkových organizacích a zjistil tam, že dáváme ve smlouvách možnost, nebo já nevím, jak bych to řekla, organizacím, aby měli výhody, že prostě v našich příspěvkových organizacích město jim dávalo některé výhody zdarma, jako třeba uvedu příklad, hasiči měli uvedeno ve smlouvě, že můžou využívat tělocvičnu bez poplatku. Tělocvičny jsou příspěvkových organizací, je to právní subjekt a my nemůžeme říkat, že město jim dá možnost, aby tělocvičené hasiči chodili zadarmo, ale můžeme dát hasičům příspěvek na to, aby mohli využívat ty tělocvičny a aby příspěvkovým organizacím, aby příspěvková organizace naplňovala své příjmy. Je to takhle. Děkuji. Takže imunská veřejnost tomuto bodu, jestli něco má. Ne, kolegyně, kolegové, pan inženýr Ráček se hlásí. Nevím, z kterého zákona to vychází, ale to, co tady máme napsáno jako nález auditora, mně připadá jako pitomost. Jinak to nazvat nemůžu. Zkrátka, nechápu, proč město nemůže tímto způsobem podporovat své organizace, případně i ty hasiče, protože ty hasiči jsou v podstatě jediná zájmová organizace tady ve městě, kterou všichni občané města potřebují, nebo můžou potřebovat. Jo? Takže myslím si, že už se tady v tomhle státě, jestli to vychází z nějakého zákona, blbne na druhou. Je to něco podobného jako s ochranou osobních dat. A myslím si, že už by tady skutečně bylo potřeba vzít návojník a tady tyhle ty, co tohle vymýšlí, vypráskat hodně daleko, na Sibiř nejlépe. Paní Kolaříková, k tomu řekne ještě. Já to jenom upřesním. V rozpočtu máme jednotku sboru dobrovolných hasičů. Jednotka samozřejmě hasičů je 12. V jednotce můžou jít do tělocvičny, přinesou papír, zaplatili poplatek za užití tělocvičny a město jim to zaplatí. My tady ale mluvíme o sdružení dobrovolných hasičů. Sdružení víte, že může si podat dotaci nebo žádost o dotaci. Tam v té dotaci může dostat příspěvek na to, že bude chodit do tělocvičny, že použije to a to, kulturní zařízení a cokoliv jiného. Takže
ano, podporujeme třeba těma dotacema. Víte, že jste si schválili grantový fond, kde ty dotace je možné, je vyhlášen i program pro hasiče, takže tam můžou podat žádost. Nejedná se ale o jednotku, samozřejmě jednotku dobrovolných hasičů město má v rozpočtu a podporuje je. Já bych jenom poprosil paní tajemnice, aby to ještě trošičku osvětlila, protože to opravdu není jednoduché, nebude se to dotýkat jenom jednotky hasičů, dotýká se to všech příspěvkových organizací, které tady máme, týká se to i Miany a dalších zařízení, které tady fungují. Já si myslím, že převaha teda toho byla řečena, takže v podstatě podpora je města je tak, že ta organizace nebo ta jednotka nebo ten subjekt je navázaný přímo na rozpočet. To znamená, ta jednotka, o které mluvila paní Kolaříková, to je organizační složka, nebo to není organizační složka, ale je to zařazeno do rozpočtu v podstatě na úrovni odboru. Takže to je financováno přímo z našeho rozpočtu. Další formou podpory na základě zákona o rozpočtových pravidlech územních samosprávných celků, zákona 250, je buď příspěvek nebo dotace. Příspěvek mají organizace městem založené, to jsou ty námi založené nebo zřízené příspěvkové organizace. Dotace jdou prostřednictvím vlastně grantového programu. Grantového programu, který je zacílen na jednotlivé, přímo na jednotlivé subjekty neziskové, anebo grantový program, který vyhlašuje nějakou ideu a očekává, že z řad neziskové veřejnosti se projeví zájem a tu ideu nebo tu myšlenku nějakým způsobem svým vlastním programem naplní. A na to jsou ty právě ty dotace. Víte, že tahle ta věc už byla diskutována v únoru, kdy ta novela zákona vstoupila v platnost. My jsme tomu přizpůsobili náš grantový program. Tuhle tu věc jsme všechno upravili, ale nějak jsme teda pominuli, že ještě poskytujeme nepřímou podporu, která je zakotvená v některých smlouvách. A právě tahle ta smlouva, tak jak ji tady máte, je příkladem toho. Nebyl to ten auditor, kdo to objevil, tu kontrolu neobjevili teda zaměstnanci krajského úřadu, ale my jsme se rozhodli, že ještě budeme uplatňovat další kontrolní vnitřní systém prostřednictvím teda přizvané profesionální osoby a ta nás na to upozornila. To, co říkala tady paní Kolaříková, že ještě další kroky nás čekají, to je v tom smyslu, že to, co třeba máme v zásadách pro pronajímání Domu kultury Ralsko, že neziskové organizace nebo školy, že to mají za cenu sníženou nebo že mají bezplatně zajištěný pronájem, to znamená, že neplatí ani přímé náklady, které jsou s tím pronájmem spojené. To se má tak, že tuhle tu věc budeme muset taky napravovat. Stejně tak tyto věci napravují příspěvkové organizace, pokud nějakou doplňkovou činnost dělají a ta doplňková činnost není přímo jakoby samofinancovatelná a k její úhradě musí použít příjmy z hlavní činnosti. Takže je to takové opravdu, je to takové nalej vylej, to je pravda, ale zákon z důvodu teda proklamované transparentnosti vyžaduje tadyhle ta technická opatření a právě tadyhle ten materiál je příkladem toho. Děkuji, paní Žeráček se hlásí. Já přesto navrhuji proti usnesení takové, že pro rok 2015 až 2018 ponecháme smlouvu v původním znění. Paní tajemnice. V tom případě musím upozornit na to, že tato doporučení je v rozporu se stávající zákonnou normou. Kterou? Zákonem 250, tady to bylo řečeno, ten zákon byl přijat tedy v únoru a dokonce se zpětnou platností s účinností od 1.1.2015 a předkládala ho Česká strana socialistická a na základě toho byl schválen, bohužel. Je to kočkopes, my to víme, ale bohužel to tak je a musíme to dodržovat. Takže máte ještě nějaký dotaz? Pan Píva se hlásí, dáte mu hlas ještě. Děkuji, já bych se jen chtěl odpovědět panu Ráčkovi. My samozřejmě s touhle smlouvou jsme byli seznámeni, souhlasíme s ní a bohužel pokud to zákon takhle nařizuje, tak to budeme muset takto udělat. Takže jako za ty hasiče my s nima souhlasíme s takhle ujídle znění s tou smlouvou, která je navržena tak, jak je v usnesení. Děkuji, takže pokud nejsou ještě žádné dotazy, připomínky, tak poprosím o hlasování k tomuto bodu.
Děkuji, usnesení bylo schváleno. Je tady bod číslo 12. Odsouhlasení přijetí dotace na restaurování prameniště z programu Podpora obnovy kulturních památek prostřednictvím obcí s rozšířenou působností pro 2015 ze spolúčastí města ve výši 71 tisíc korun. Poprosil bych o návrh usnesení. Zastupitelstvo města Mimoň schvaluje realizaci akce restaurování prameniště v Zámeckém parku v letech 2015 až 2018 ve znění restaurátorského záměru, který je přílohou tohoto usnesení. A za druhé, zastupitelstvo města Mimoň schvaluje přijmutí dotace na restaurování prameniště první etapa programu Podpora obnovy kulturních památek prostřednictvím obcí s rozšířenou působností pro rok 2015 ve výši 50 tisíc korun českých a se spoluúčastí města ve výši 71 tisíc korun českých. Děkuji, jenom upřesním, jedná se o studánku, která je v parku. Bohužel na celkovou opravu nebo rekonstrukci za studánky nebyly nalezeny žádné dotace. Půjdeme zase cestou opravy sloupu Matky Boží, která je na výjezdu na doxy, tak se dělala něco podobného, kde se skládala malá dotace k malé dotaci, až se podařilo celý sloup restaurovat. Takže tady je možnost teď to čerpat 50 tisíc, takže to je jenom tak na vysvětlení. Takže bych poprosil mimoňskou veřejnost, jestli k tomuto bodu něco má. Ne, kolegyně, kolegové, pan Jiří Ráček se hlásí. Dobře, tak pan Kraus. Nevím, jak vám se líbí to, co je na ty doxy, ale to je teda hrůza, to, co tam vzniklo mezi náma. To ten, kdo se trošku zajímá o památky, tak ten si musí odplivnout, když to vidí, jak to tam bylo udělané. Ale vraťme se k tomu, co tady projednáváme. Mě jenom překvapilo, že ta studánka v tom parku, ta restaurace má stát 750 000. To mně připadá na těch pár pískovcových kvádrů docela dost a zajímalo by mě, kdo a jak k té ceně došel. Poprosím pana Škubala, jestli k tomu řekne pár slov. Ta cena je stanovená vlastně odborně restaurátorem, který zpracovával restaurátorský záměr, panem Snížkem. Každopádně, pane Krauzi, bude, a je to napsáno i v tom materiálu, bude realizováno zadávací řízení. Samozřejmě pan Snížek má svobodnou volbu se zadávacího řízení zúčastnit. Toť vše. Děkuji, pan inženýr Ráček. Já jsem chtěl říct to samé, ale jestli mi dovolíte teď trošičku porušit náš jednací řád, když už tady byla zmínka o tom kříži na té ulici, na doxy. Kdo to vymyslel? To je skutečně hrozný. Tam se nechala volná ruka Mijaně. Zavřeli někoho. Takhle vrátíme se k bodu jednání. Má ještě někdo nějakou připomínku k bodu číslo 12? Pokud ne, tak poprosím o hlasování. Děkuji, usnesení bylo schváleno. Je tady bod číslo 13, regulace parkování v ulici Mírová. Poprosil bych o návrh usnesení. Takže varianta A. Zastupitelstvo města Mimoň schvaluje realizaci záměru regulace parkování v ulici Mírová ve znění důvodové zprávy dle varianty instalace parkovacích hodin, parkovacích automatů bez nutnosti placení parkovného s dobou bezplatného parkování maximálně 30 minut. Varianta B. Zastupitelstvo města Mimoň schvaluje realizaci záměru regulace parkování v ulici Mírová ve znění důvodové zprávy dle varianty nákup papírových parkovacích hodin, parkovacích automatů bez nutnosti placení parkovného s dobou bezplatného parkování maximálně 30 minut a ukládá projednat s těmi, kteří projevili zájem o prodej parkovacích hodin, podmínky jejich prodeje. A varianta C. Zastupitelstvo města Mimoň neschvaluje realizaci záměru regulace parkování v ulici Mírová. Děkuji, já jenom předesílám, je to tam napsané, že rada doporučila variantu C. Takže mimoňská veřejnost tomuto bodu. Ne, kolegyně, kolegové, prosím. Máme tady návrh usnesení ve třech variantách, čili o tom usnesení se nedá takhle hlasovat, jak je tady předložený. Neřeší náš jednací řád, když jsou varianty v návrhu usnesení, o kterým se hlasuje nejdřív. Čili já navrhuji nejdřív hlasovat o variantě B. Paní Krauzová se hlásí.
Vzhledem k tomu, že tady ta diskuze proběhla už na minulém zastupitelstvu a že jsme tady asi celkem jasně řekli, že 400 tisíc můžeme použít na něco daleko prospěšnějšího, než budou tedy parkovací automaty, ale že tady jasně zaznělo, že ta situace v Mírové ulici je poměrně závažná a řešit by se měla. Tak já tedy nerozumím tomu, že vy tady teď říkáte, že rada doporučuje variantu C, kde zastupitelstvo neschvaluje realizaci záměru regulace parkování v ulici Mírova. Tak to jsem teď z toho teda úplně... Já vám vedle. Řeknu, proč tomu takhle rada došla, protože jsme se pochopitelně s tím zabývali, došli jsme k názoru, že varianta B, parkovací hodiny papírové, nic neřeší z jednoho prostého důvodu, že pokud by policie měla na základě toho nějakým způsobem řidiče vytýkat nebo tak dále, tak to není žádný doklad k tomu, aby prostě třeba vystavil pokutu nebo cokoliv jiného. Prostě je to, jsou to parkovací hodiny. Kdyby tam byl ten parkovací automat, tak tam je to jasné, vyjede stvrzenka, máte tam číslo stvrzenky, datum a máte tam hodinu. Na základě toho může policista konat. Na těchto papírových hodinách není nic takového, můžete si postrčit, tam stačí do toho také cvrknout a budu tvrdit policistovi, ale já jsem tady tu dobu už takhle směl, takže tam nelze prokázat tomu dotyčnému. Můžu vám to říct na několika případech, co jsme tady řešili parkování, kdy jsme to museli řešit s městskou policií, protože si tady lidi stěžovali na špatné výklady, které třeba městská policie měla vůči parkování, dokonce některé skončily u soudu. To vám může dospěčit pan Mikulenič, který s tím neměl problém, tady parkování. Jakmile nemáte průkazný důkaz, že ten dotyčný poškodil nebo porušil zákon, policista nemůže konat. A nějaké pouze papírové hodiny, které prostě jsou bez jakéhokoliv čísla, bez jakéhokoliv možnosti zablokování toho času, tak prostě jsou neprokazatelný doklad. Proto se rada rozhodla nechat, protože není vůle přijmout ani to, tak se rada rozhodla doporučit variantu číslo 3, to je nechat to takový, jako tam je teďko. Pan Grus se hlásí. A děkuji panu starostovi, že mi vysvětlil to, jak je to s těma hodinama, teď to myslím vážně a souhlasím s ním, ale trošku nechápu jeho návrh usnesení ve variantě A, B, C, protože teď vlastně nevím, pro co mám hlasovat. Sice jsem se tady dozvěděl nepísemně, že návrh rady je C, což asi je v zápisu z rady, ale návrh C vlastně znamená, že tady žádný návrh být nemusel, protože ten nic neřeší, nic nemění, takže se vůbec nemuselo nic navrhovat, nemuseli jsme nic schvalovat a současný stav je vlastně návrh C. Takže já tomu teď trošku nerozumím, o čem budeme hlasovat. Takhle, návrh je první, to je návrh, no ještě pan Škuba se hlásí, aby tomu něco řekl. Bych velice rád vysvětlil, proč ten materiál se tady znovu objevuje. Posledně po té bouřlivé diskuzi, která tady proběhla, jestli si dobře pamatuju, v dubnu, jste se rozhodli tento materiál odložit. Pokud ho jednou odložíte, tak musí být znovu projednán. Z tohoto důvodu pan místostarosta zpracoval dopis, který byl odeslán těm podnikatelům. Vyhodnocení toho dotazníku máte vypsaný v materiálu. Máte tam dokonce tabulku, jak ty jednotliví respondenti odpovídali. A z tohoto důvodu vlastně tento materiál máte znovu předložen. Ty varianty jsou tam z toho důvodu, protože ta diskuze, která se tady vedla v dubnu, byla velice bouřlivá, nepanovala tady shoda. A já myslím, že materiály jste dostali dostatečně včas, že jste si mohli rozmyslet, jakou variantu budete podporovat a je plně na vás, pro jakou variantu se rozhodnete. Paní Žehráček. S těmi papírovými hodinami nevidím naprosto žádný problém, protože samozřejmě pokud bude na těch hodinách nastavený čas, který je v limitu, tak policista jenom zhlídne hodiny a dál nekoná nic. V případě, že motorista překročí
nastavený čas, který je tady teda 30 minut, k tomu bychom možná taky měli vzít ještě diskuzi, aby ten čas nebyl delší. V případě, že je tedy ten čas překročen, tak policista může mít fotoaparát a zdokumentovat tu situaci a na základě toho uložit pokutu a bude mít k dispozici doklad, že to nebylo tak, jak... Teda, že to bylo tak, že ta pokuta byla uložena správně. Paní Krauzová se hlásí. Já jenom na tohle řeknu, že přesně jsme toto diskutovali, ale jako, že toto jsme přesně diskutovali a ono by to dopadlo tak, že by na to byl vyčleněn jeden městský policista. Jo, já neříkám, že to je špatně nebo dobře, ale teď jde o to, jestli chceme, aby jeden městský policista se věnoval parkování v jedné ulici v Mimoni. Jo, prostě konstatuje pouze. A to proč? To proč? To nechápu. No proto, jako aby to splnil to, co vy říkáte. Obejít všechny auta, vyfotíte každou půl hodinu a za půl hodiny pokutovat. Jo. A proč tam musí být každou půl hodinu? Tam stačí, když tam bude jednou denně. No tak to zkontroluje v 8 a v 10 máte plnou ulici. Paní Krauzová, ano. Já to s tím policistou taky nevidím tak černě. Já si myslím, že by nebylo nutné, aby byl jeden vyčleněný policista a dělal jenom tuhletu jednu práci. Co se týče tedy těch hodin, tak já jsem měla pocit, že už děti v první třídě se učí nadstavovat prostě ty hodiny, aby se to naučili. A nevidím na tom nic prostě složitýho, když si to někdo v tom autě nastaví. A pak se chci zeptat, jak to tedy řeší ty ostatní obce, kde to normálně funguje a funguje to dobře a funguje to tak, že s tím nejsou žádné problémy. A pak se chci zeptat ještě na jednu věc, protože vy tady sice podporujete variantu C, nicméně v důvodové zprávě uvádíte. Ve hře je stále i varianta C, nulová varianta, to znamená zachovat stávající stav v nezměněné podobě, která je dlouhodobě neudržitelná. I vlastníci provozoven ve svých stanoviscích uznávají, že je nutné změnit organizaci dopravy. Tak chceme to tedy měnit nebo nechceme? Já jsem myslela, že... Nebo můj dojem z poslední tedy diskuze na zastupitelstvu minulém byl ten, že budeme volit mezi variantou automaty a variantou parkovací hodiny, ale že byste přišli s tím, že bude úplně nulová varianta, to jste mi opravdu vyrazili dech. Další návrh, prosím, nebo další připomínky k tomuto bodu. Pan Jim Balloon. Já jenom k té variantě C, tam je základní problém, že není ujasněno její provádění. Čili provádění takové, aby ten policista řekl, jo, mně to je jasný. Jo, to není ujasněné. U varianty B. No, tak někomu to je jasný, někomu ne. Nehledě k tomu, že pokud by to mělo opravdu splnit nějakou tu účinnost, ten policista by tam musel procházet opravdu minimálně v půlhodinových intervalech a kontrolovat ty hodiny a eventuálně přes to sklo fotit. Potom teda pochopitelně, když ten řidič přijde, tak tahle ta prokazatelná záležitost nějakým způsobem existuje. Když si vezmete, že stačí, aby řidič se naklonil do auta a podal ty třeba ty hodiny řidiči, stačí do toho tvrknout, já škoda, jestli chcete, já pro ty jedny hodiny dole skočím a já jsem si je koupil Chrudimi a tyhle ty parkovací hodiny se používají ne na takhle frekventovaných silnicích nebo ulicích, ale používají se na vyhrazených parkovištích, kde v podstatě dá se říct, je to na té poctivosti toho dotyčného, jestli odjede nebo neodjede. Kontroluje se to minimálně a můžu vám říct, že v té Chrudimi jsem tam žádnou kontrolu nenašel a přiznám se, že jsem parkoval o hodinu díl. Pan inženýr Ráček se hlásí. Pane starosto, já teda nevím, co nám to tady vyprávíte, ale já si myslím, že nikdo cvrnkat do žádných hodin nebude. Ty hodiny jsou u toho auta za sklem, nejlépe před ním, na viditelném místě. Ten řidič u toho vůbec nemusí být. Ten policajt stačí, když tam přijde a zjistí překročení toho času, udělá fotodokumentaci a tomu šoférovi na sklo nalepí lísteček, že si má přijít pro pokutu a je to. Ano, to je přesně to, co jste řekl, ale ten policista tam nemůže přijít jednou za den, jak jste navrhoval. Ten policista... No moment, ale tak potom máme furt zasekanou ulici, to se na mě nezlobte. A řeknu vám ještě jednu věc. Já si tam... A rovnou se tam dám 12. Poledne. Když tam ten policista nepůjde, tak jak to zjistí? Jedno,
Vidíš, že máš 10, 12. No, když tam půjde vyrát. Ne, pojď takhle, paní Krausová. Já si myslím, že opravdu tady ta diskuse kolem policisty být tam nebýt 24 hodin, nebo ne 24, ale prostě od těch 6 nebo 7 do těch 7 nebo do 6 do večera, to samozřejmě může platit pro nějaký první čas, první období, kdy se s tím začne, ale předpokládám, že se i lidé naučí, nebo že se vytipujou ti, kteří takhle opakovaně tam budou chodit a parkovat. Pak se třeba lze na ně zaměřit, ale už je to o strategii práce té policie a to my tady teď přece nemusíme řešit. Není to o tom, že my musíme vyčlenit nutně jednoho zaměstnance, jednoho policistu, aby dělal jenom tuhle tu práci. Může to být nárazové, já vám řeknu, může takhle, se to řešit jakkoliv. V České Lípě existují automaty, kde teda je 15-minutová bezplatná doba a pravidelně ty parkoviště prochází zaměstnanec města a kontroluje tyhle ty věci, jestli máte zaplaceno nebo nemáte zaplaceno, nebo jestli nepřetahujete tu dobu. Pokud ji přetahujete, volá městskou policii. Tam je to relevantní, protože je to průkazné. Ale já myslím, že se futočíme do jednoho bodu, protože se rada navrhla variantu C. Já ze svého toho to podpořím a nechám o tom hlasovat jako původní návrhu a pak můžeme hlasovat o dalších, pokud se to nedobereme. Paní Kaluzová se hlásí. Já bych teda chtěla ještě jedno usnesení a sice zastupitelstvo města Mimoň schvaluje realizaci záměru regulace parkování v ulici Mírova ve znění důvodové zprávy dle varianty B, nákup papírových parkovacích hodin, parkovacích automatů bez nutnosti placení parkovného s dobou bezplatného parkování maximálně jednu hodinu a ukládá projednat s těmi, kteří projevili zájem o prodej parkovacích hodin, podmínky jejich prodeje, protože podle mě ta jedna hodina je optimální. Dobře, takže tady máme dva návrhy. Pan doktor se hlásí. Chci se zeptat. Nejedná se o místní komunikace, ale o komunikaci druhé třídy. Proto nemůžeme žádat placené parkování, ale můžeme vybírat za to pokuty. V jaké výši? Když tady za jakou dobu, co, nebo... Já myslím, že pane doktore, v obyčejně policie zvažuje na základě závažnosti přestupku výši. Oni mají rozpětí, zákaz parkování, porušení a tak dále. To je běžný. Pokud platíte, někdo zaplatí 200 korun, někdo zaplatí 300, že jo? To záleží, jak to ten policista zváží. Takže poprosím o hlasování návrhu rady, varianta C, prosím. Hlasujeme od konce od třetí varianty, to je proti jednacímu řádu. Navrhla rada, já jsem to zařadil jako na to. Usnesení neprošlo a máme tady návrh číslo 2. Doufám, že to nebude A, pane starosto. Ne, bude to B, protože paní Krausová navrhla... To vždycky bude od posledního návrhu. Ne, to je návrh rady. A já jsem podle jednacího řádu rozhodl, takhle jsem ho zařadil. A to je proti jednacímu? Není to proti tomu. Není to proti jednacímu řádu. Je to v pořádku. Je to v pořádku. Hlasujeme o návrhu paní Krausové, prosím. Jedna hodina Bčko parkovací hodiny. Na hodinu. No a... Ne. Takže zastupitelstvo nedošlo k žádnému závěru, takže... To není pravda, máme ještě B variantu a A variantu. A B, no. Dobře, tak budeme hlasovat o variantě B. B, ano. No, paní Krausové hodiny s hodinovou, s hodinovým tím. Teď 30 minut. Jo, takže budeme hlasovat o variantě B, 30 minut. Ano? Poprosím hlasování.
no a máte variantu A, takže poprosím o hlasování k tomuto bodu. Děkuji, ani jedno usnesení nebylo přijato. Takže přejdeme k bodu číslo 14a. Je to zápis jednání kontrolního výboru. Já bych poprosil o návrh usnesení. Zastupitelstvo města Mimoň bere na vědomí zápis z jednáního kontrolního výboru ze dne 8.6.2015, který je přílohou důvodové zprávy. Takže kolegyně, kolegové, i váš eventuální dotaz ohledně zápisu z kontrolního výboru. Ne, takže poprosím o hlasování. Děkuji, usnesení bylo schváleno. A je tady bod číslo 15, je to zpráva o kontrole plnění usnesení, poprosil bych o návrh. Zastupitelstvo města Mimoň schvaluje zprávu o kontrole plnění usnesení, která je přílohou tohoto usnesení. Děkuji. Připomínka k tomuto bodu? Pokud ne, tak poprosím o hlasování. Děkuji, usnesení bylo schváleno. Jelikož jsme vyčerpali všechny body z programu, tak jsou na řadě interpelace. Prosím, paní Krouzová, se hlásí. Prosím. No, moje první interpelace je zrovna k té Mírové ulici. Chtěla jsem se zeptat, jestli se ví před základní uměleckou školou, už je měsíc nebo dva, odstavené auto. Auto tam stojí 24 hodin denně, každý den v týdnu, od pondělka do neděle, od neděle do pátku a tak dále. Jestli, co to je za auto, proč tam parkuje, proč tam stojí, pořád není kradené, nebo ví se o něm něco? Má parkovací hodiny? Nemá parkovací hodiny. Paní Krouzová, k tomu mám už jednu věc. Zajímal jsem se o tuto problematiku, protože zaparkovaných aut je tady několik. Inicioval jsem jednání jak se státní policií, tak s městskou policií. Pokud má to auto registrační značku a má platnou technickou kontrolu, nemůžete zjišťovat o něm žádné informace. Je to prostě auto, který vám třeba někdo může vyhodnotit, ale nikdo vám to veřejně nevyhodnotí, jestli je tohle. Nemůžete s ním nic udělat, ani nohu nemůžete otáhnout. Bohužel. Já jsem takhle koukal zrovna tak jako vy, ale je to tak. Pak mám ještě, chci se zeptat na rybník. Přichází léto, vypadá to dost zoufale, jakým způsobem se ta situace bude řešit a jak bude ten rybník v létě vypadat. Poprosil pana Škůval. Rybník v parku. Tak, po dnešním jednání bylo dohodnuto s orgány ochrany přírody, že můžeme zvednout bez obav hladinu. V tomto týdnu dokonce proběhly sondy z hlediska dalšího postupu prací. To znamená, v současné době dojde ke zvednutí hladiny, zatím dojde k doprojektování záměru a počítáme, že práce budou pokračovat na podzim po zadávacím řízení. Toť asi vše. Všechno? Pak mám ještě jednu. Týká se městských slavností. Chtěla jsem se zeptat, proč na městských slavnostech město více nespolupracuje třeba s mimoňskými školami. Já pokud jsem byla na nějakých takových podobných akcích nebo slavnostech v jiných městech, tak ty školy tam vždycky byly prioritou, přitáhly rodiče, prarodiče a tak dále. Tady v tom programu se už leta vlastně ta spolupráce neobjevuje. Z jakého důvodu? Takhle, pokud jsme slavnostně dělali v srpnu, byly problémy, že byly prázdniny, obyčejně školy byly zavřený. Teď jsme to přesunuli už druhý rok do centra města a pochopitelně jsme vyzvali jak hasiče, tak školy, aby se zúčastnili. Bohužel ta reakce je velice problematická. Zdůvodně se to tím, že v podstatě rodiče ty děti neuvolnějí a tak dále. Prostě je to takový boj s větrnýma mlýnama. To víte, že to projednáváme se školami, ale prostě nedošli jsme k žádnému takovému závěru, aby se prostě zúčastňovali těchto z těch věcí. Mizivě se zúčastňovali
zúčastňují třeba masopustu, ale to má zase už klesající tendenci, ten začátek byl docela slušný, teď už to zase jde pryč. Prostě tyhle ty organizace a složky se nějakým způsobem odmítají zúčastnit na těch věcí. Pan Ž. Hráček se hlásí. Já mám dvě interpelace a obě se týkají Mijany. Neboli, chcete-li zahradnictví Mimoň, ale já myslím, že jsem mu měla nechat ta původní firma Mijana. Před asi dvěmi nebo možná třemi už týdny jsem se byl podívat na koupališti, které provozuje Mijana. Tedy byl jsem dost nemile překvapen, jak ta voda na koupališti vypadá. Já už jsem tam teda hodně dlouho nebyl. A když jsem tam kdysi před několika desítkami let chodívával, tak tam voda byla slušná. Ne, že by byla super hi-fi, ale dalo se v tom koupat. To, co jsem tam viděl před těmi třemi týdny, do toho teda se obávám, že nikdo nevleze, nebo to bude nějaký hazardér. Tak, co se s tím bude dít, mě teda zajímá. A jak se docílí stavu té vody, aspoň jak bývávala v minulosti. A druhý dotaz mám dneska, na Skypeu jsem se dočetl, že Mijana má ukončit prodej kytek a všech ostatních drobných, ostatního drobného zboží. A to teda nechápu, protože lidé jsou celkem zvyklí tam chodit a pokud tady tento prodej bude ukončen, tak to bude dost negativně hodnoceno. Nevím teda, jak to vychází ekonomicky nebo nevychází ekonomicky, ale myslím si, že tvorba cen takovéhoto zboží není nijak regulovaná a je na Mijaně, aby stanovila takové ceny, aby se jí tento prodej vyplatil. Já to vemu od té prodejny Mijana, tam je problém v tom, že dá se říct, že celá ta prodejna byla v určitých letech ztrátová. Zásluhou teda pana ředitele se povedlo dostat tuhle tu prodejnu na nulu a i mírně do zisku, ale tím, že se probíhá zákon ohledně registračních pokladen a tak dále, takže ten náklad do té prodejny by daleko přesáhnul, prostě by uvedl tu prodejnu do minusu. A všechny činnosti příspěvkové organizace musí být v plusu. Nesmí jejich činnost dotována z předmětu hlavního předmětu toho, té činnosti té organizace. Bohužel je to takhle udělané. My pochopitelně hledáme cestu, jak nějakým způsobem zachránit tu prodejnu, ale v současné chvíli o tom budeme jednat, budeme se o tom bavit, protože sami nemáme ještě jasno. To, co proběhlo na Facebooku, že to bude zrušený a tohle, to není pravda. Je pravdou to, že se o tom jedná, protože tyhle ty podmínky takovým způsobem byly udělané. Jako. Je to smutný, my jsme si toho vědomi, že prostě takhle, když v podstatě tak jsme bojovali, když tam pan Novotný nastoupil, tak jsme mu jasně říkali, že musí tu prodejnu přivést aspoň na nulu, což se mu teda povedlo. A říkám i do mírného zisku, ale bohužel pokud se zavedou tyhle ty záležitosti s těma registračními pokladnama, tak prostě zatím si nevíme rady. Jo? Ano, pan inženýr. Tak potom koupaliště necháme na později. Dívejte se, registrační pokladna je jednorázový náklad, který se dá rozpustit do delšího období, například tím, že si Mijana na tu pokladnu veme půjčku a bude do svého účetnictví vlastně uvádět pouze splátky té půjčky a nějaké případné úroky. Pak ten náklad nebude likvidační, aby to v jednom roce se muselo zrušit ten prodej. Je tam ještě další položky, jsou to programy a tak. Jako pan inženýr, opravdu my se snažíme nějakým způsobem teď hledat cestu, jak tu prodejnu zachránit, protože jsme si vědomi, že by to byla černá skvrna na městě. Pan inženýr Balon, ještě k tomu se. Tak ty kontroly, o kterých se tady zmiňovala předtím paní tajnice, tak v podstatě tam sledovali určitý problémy teda v evidenci materiálu a podobně. Čili pan ředitel, když to vyhodnotil všechno a měl by podle toho postupovat, tak mu z toho vyšlo prostě, že tam mu vychází velký náklad. My jsme neměli možnost ty jeho údaje, který tam dal nějakým způsobem někde konfrontovat. On si myslí teda, že kdyby to nebylo příspěvkové organizaci, že to bude teda lepší. My komunikujeme s Uničovem, tam je to v rámci
SROčka, tam podobnou evidenci, která se tady chce, nebo na kterou ten kontrolor upozorňoval, oni tam zavedenou mají, čili my musíme to zjistit u nich, to je jedna věc. A druhá věc, jakýkoliv, když je to nějaký ekonomický subjekt a dostane se do problému, tak má dvě možnosti, snižovat náklady a zvyšovat příjmy. Zvyšovat příjmy zdražením zboží, snižovat náklady, to je zásah do mest, zásah do energie a tak dále. Pan Novotný říká, že co se týká výdajů, že už nemůže jít dál, tak potom musí zdražovat. Jo? Ale není možný, aby město ze svých prostředků to dotovalo, tak to bylo dříve. Tím, že se to dostalo do příspěvkové organizace a je to vedlejší činnost, tak to, co dáváme na hlavní činnost, to znamená do údržby zeleně a tak dále, tak tam je jednoznačný, že ty peníze se tam nemůžou přelejt. A pan Novotný si na to, teda my jsme to tak uvažovali, že si na to vydělá jinou činností. Čili, jak říkal starosta, mu se podařilo snížit náklady a zlepšit ekonomiku té společnosti, ale je to na hraně, ta je to. Jo? A tam je ale ta základní věc, je ta činnost sama po sobě v příspěvkové organizaci nesmí být ztrátová, což my jsme se dozvěděli až při té kontrole. Jako. Takže hledáme řešení, protože to přišlo najednou. Jo? No. Takže ten zájem teda není nějakým způsobem jako to rušit, ale nemůžeme si dovolit prostě už vzhledem k dalším obchodníkům, aby ta činnost byla nějakým způsobem dotovaná. Jo? No, pan starosta říkal, že v podstatě bez té registrační pokladny je už ta vedlejší činnost Mijany neztrátová, možná i mírně plusová, čili je potřeba vyřešit pouze tu registrační pokladnu. A to je jednorázový náklad, který určitě řešit jde. Pane inženýre, takhle, aby jsme se zbytečně nemotali dokola. Náš zájem není tu prodejnu zrušit. Náš zájem je hledat cestu, jak ji dostat z toho, aby mohla fungovat dál. Jo, takže nebojte se, určitě budeme hledat formy nějakým způsobem, aby jsme to udrželi. To rád slyším. Já bych tomu chtěl říct ještě jednu věc. Málo si tady ty věci v té komunální sféře zatím teda jako diskutují, ale narůstá to čím dál víc. Nedávno, když jsem byl v dotacích na nějakém teda semináři, tak to tam zaznělo velice ostře. Veřejná podpora. Půjde se po obcích a po všech, který mají veřejné prostředky. Pokud ty veřejné prostředky půjdou do nějaké teda sféry jiný, teda, jo, tak se půjde, aby ta veřejná podpora tam nebyla. Jako jo. Čili to je jedna z věcí, prostě, kde třeba o té 250, co jsme se tady hovořili, prostě tyto předpisy se stále zpřísňují a utahují. Jako jo. Takže to je jedna z věcí, kde my musíme jednoznačně prokázat, že z města tam žádná veřejná podpora teda nejde, jo, a že si, ten provoz na sebe vydělá. Jako jo. Jo, že nenarušujeme soudě. A teď ke koupališti. To, k čemu došlo na koupališti, tak průběžně to probíhalo každý rok s tím, když se vyvápní a koupaliště se začne napouštět. Dojde tam ke kvasu a prostě ten chemický proces vypudí v teplém počasí nahoru to, co jste tam viděli. V současné době s tím Mijana bojuje, podle informací dokonce zakoupili normou stěnu, kterou chtějí stahovat tyhle věci k bokům. Jinak bude zřejmě muset dojít, o tom se teď budeme bavit přes prázdniny, co s tím koupalištěm udělat, tak aby příští sezona už byla bezchybná. Budeme se snažit nějakým způsobem řešit to dno, protože to dno mi dosvědčí každý, kdo s tím dělal, myslím, že i pan Plíva to dosvědčí, že to dno je pod úrovní výpusti a dochází tam k tomu, že když je potřeba čistit koupaliště, je nutné dokonce nasadit po norné čerpadlo, aby tu vodu nějakým způsobem odtamtaj dostával, protože v tom koupališti jsou furt ještě prameniště, která tam byly, když to bylo jako rybník. Vydrž chvíličku, ano. Jinak, co se týče tadyhle z toho, pochopitelně celou záležitost budeme nějakým způsobem vyhodnocovat, protože tady máme několik návrhů, který bychom chtěli nějakým způsobem prodiskutovat, hlavně si zajet na místa, kde s tím mají zkušenosti, s těma záležitostma, kde je živé dno, jako je na našem koupališti, a nějakým způsobem to udělat. Protože je pravdou to, že ta situace se tam může opakovat kdykoliv, protože k tomu procesu na tom dně prostě dochází furt. Ještě než bude pan Plíva k tomu mluvit jako odborník, teda v tomhle případě já jsem laik, tak si jenom dovolím tady podat informaci, že si mě hodně lidí stěžuje na to koupaliště
A je, já jsem tam teda, jak jsem říkal, nebyl dlouho, ale ty lidi, kteří tam chodí se koupat, i v minulosti tam byli, tak informaci mám, že v době například, kdy provozoval to koupaliště pan Plíva, tak ta voda byla lepší. Čili stala se nějaká chyba v tom režimu toho provozu, který tam vede Miana. Podívejte se, my máme podklady, teda aspoň co pan ředitel předložil, má podklady odborníků, který dá se říct, dokazují, že tam k žádnému pochybení nedošlo. Když se vrátíme do loňského roku, ta situace tam nastala sama, myslím, že mi to pan Plíva i potvrdí. Máme z toho ty snímky, tenkrát to bylo zpestření ještě, že si tam z toho udělal takovýto úložiště svého trusu labutí hejno, které bylo potřeba odchytit. To jsou vždycky věci, které se nějakým způsobem nárazuje vyskytnou. Pochopitelně, že i tohle to budeme řešit. Teď bych poprosil, jestli teda souhlasíte s tím, aby pan Plíva mluvil. Jo? Dobře, děkuji. Tak, jak asi víte, tak už od února furt reaguju, nebo respektive od ledna na to koupaliště. Samozřejmě k ničemu zásadnímu tam nedošlo, prostě učej se a nenaslouchaj, že jo. Já už vám několikrát říkám, že prostě furt vám, pojďme, sedneme si, já vám poradím. De facto to, co tam vzniklo, vzniklo z základních věcí. První věc je, že zhruba ve čtyřletém cyklu se to jakoby bagruje. Já to slovíčko nazývám bagruje, ale de facto se jedná o to, že to napadané listí a ty řasy a podobné věci se stáhnou pluhem na sníh, to se odbagruje, odvozí se to na skládku, pak samozřejmě se to vyvápní, to, že se to vyvápní a jestli mají nějaký odborníci lepší zkušenosti než já za těch 24 roků, no tak bohužel, tak jsou asi odborníky, ale prostě základní věc, která tam nastala, nejsou tam ryby, utěsnil se přepad z koupaliště a já jsem si toho nevšiml, abych panu Novotnému na to upozornil, protože já to vždycky posuzoval podle toho, jaká je hladina vody a ta hladina vody víceméně se hejbala, tak jsem předpokládal, že se dopouští, bohužel koupaliště se napustilo a měsíce nechalo bejt. Jediný štěstí bylo, že byla zima, protože kdyby bylo teplo, tak už to koupaliště vypadá tak, jak jste chtěli slyšet, jak vypadalo loni na podzim nebo na podzim loni v srpnu, ale i ta loňská sezona byla zase zaviněná tím, že jste prodlužovali smlouvu, podepsali jste ji od 1. června a ta voda se prostě musí se o ní člověk starat celoročně. To není prostě jako vy, že tady odsouhlasíte, zítra to bude a zítra to prostě je. O vodu se člověk musí starat trvale a prostě došlo k tomu, k čemu došlo. Teď ta voda vypadá trošku líp. Myslím, že nám pomáhá to studený období. Uvidíme, jak to dopadne teď, jak budu předvádět ty tropické vedra, ale prostě jsou to základní věci, když vám říkám, že po 4 letech to musíte schrábnout a vyčlenit na to 50 000, a vy to neuděláte, my ani dáte 3x tolik peněz než nám, no tak samozřejmě tohle je ten důsledek. No. Myslím si, že během 1-2 let oni se to naučí taky a místo toho skleníku a kytek budou dělat koupaliště. No. Děkuji. Tak jste slyšeli slovo odborníka. Ještě nějaká interpelace, prosím? Pokud ne, tak vám děkuju za účast a přeji vám, abyste si užili dovolení a prázdnin a ve zdraví se vrátili zpátky v září. Takže naschválenou.